Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes naším hostem studia Beta je paní doktorka Soňa Peková a já ji teď zavolám, protože mi to vypadlo. Takže volám. Doufám, že se mi... Tak, už ji slyšíme. Tak mě to vypadlo. Dobrý večer, paní doktorko. Já vás tady u vás vítám na vlnách Svobodného rádia poprvně. Dobrý večer, pane redaktore. Dobrý večer všem posluchačům. Děkuji za pozvání. Tak a samozřejmě budeme se bavit o čem jiném než o tom hajzlíkovi koronavirovi. Řekněte mi, paní doktorko, prosím vás, já jsem naprostý laik, takže když budu říkat nesmysly, tak mě opravte. Já jsem si jenom něco přečetl. Četl jsem právě, že tyhle koronaviry a různý ty viry tady byly dřív než lidstvo. Jak je tedy možné, že tenhle ten COVID nebo SARS-CoV-2, že tady byl strašně dlouho, víme o tom, že byl v netopírech, a jak to, že nešel na lidi? Proč najednou teď jde na lidi? No to je zvláštnost, které se vědecký svět věnuje takovým jako kdyby alibistickým způsobem. Pravda je, že viry tady byly daleko dřív, než byl člověk. Virus se vlastně vyvíjel v podstatě RNA viry, to jsou ty nejjednodušší viry. Tak jsou jako kdyby dvě teorie. Jedna říká, že to jsou nějaké vlastně úplně primordiální počátky RNA světa. Druhá teorie říká, že jsou to uprchlíci z buněčných genomů, což já si myslím, že možná bude pravděpodobnější, aspoň ty RNA viry s jednořetězcovou pozitivní polaritou, RNA pozitivní polaritou, jako třeba tento koronavirus. Takže ty viry vlastně vznikly hluboko, hluboko v historii vývoje jakéhokoliv organismu a vyvíjely se jako kdyby v součinnosti s ním, protože oni neumí žít bez své hostitelské buňky. Viry infikují třeba bakterie, tím se říká bakteriofágy, viry mají rostliny, viry mají houby, viry mají vlastně mnohobuněčné organismy, takže virus ten nutně potřebuje svoji hostitelskou buňku, aby s ní jako kdyby žil. Ta teorie, která je vlastně teď za tím novým koronavirem, v podstatě já myslím, že čas rychle ukáže, kde asi bude pravda, protože vlastně i to takové to skoro až srandovní tápání na začátku, že se vlastně snažili nejdřív ten původ jaksi umístit do nějakých hadů, tam z té místní tržnice ve Wuhanu. To se ukázalo, že asi rychle by se na to přišlo, že to pravda není. No tak potom vybrali luskouna, což je takové zvířátko, které se vyskytuje zase jenom tam endemicky, je to veliká vzácnost, takže to by vlastně jako nikdo nedokázal ověřit, jestli to tak je nebo ne, kdo luskouny v zemi nemá, takových zemí mnoho není. No naštěstí teda i toho luskouna zavrhli, protože většinou vždycky ty zvířata to jak si stojí život takovéhle jako prokletí, že někdo na ně něco hodí. No tak to hodili na ty netopíry, protože skutečně, když byl publikován referenční genom toho viru, který se na začátku jmenoval N-CoV-2019, jakože no name, že nevíme jaký, potom byl ten přejmenován vlastně na SARS-CoV-2, tak když se objevil ten genom, tak na základě vlastně přečtení písmen toho genomu, to jsou vlastně sekvence 4 nukleotidů v tom virovém AUGC, psáno teda ATGC, už když jsou to jako kdyby genomy publikovaný, tak bylo úplně jasně patrné, že vlastně naprostá majorita toho genomu, toho viru, je úplně nejbližší genomu koronaviru netopíru, takže jako ten původ aspoň toho těch strukturálních genů, té majority toho genomu byl znám. No akorát prostě není asi úplně ten virus kompletně z těch netopírů, protože jak správně říkáte, kdyby v této konformaci, jak se vlastně vyskytuje, jak vypadá, kdyby se u těch netopírů vyskytoval, tak by se asi hlásily nějaký hromadný úhyny někde v nějakých jeskyních, protože on asi by si příliš nevybíral, aby to tam asi dost vymastil, jak se říká. No a to, že ten virus přeskočil na člověka, kdy mezi hostitel toho se nepodařilo nikomu ještě ani navrhnout, jaký by mohl být, což je rovněž jako zajímavé, protože vždycky mezi hostitele hledáme, tak ten koronavirus má ještě kromě toho v sobě
inženýrované nějaké sekvence, o kterých už se ví, je to teda receptor pro angiotenzin 2 a přes ně umí vstupovat do lidských buněk, což je věc velice neobvyklá, protože by to musel někde nabrat a vlastně kontakt netopírů s člověkem je zcela výjimečný, to je prostě noční živočich, živí se prostě rostlinou, potravou, je to jako některé jako třeba sají krev, ale prostě je to jako v podstatě jako přenos na člověka z netopíra mezi nějakého mezihostitele, což by byl třeba myš nebo nějaký hlodavec, liška, prostě někdo, kdo by se dostával potom do blízkosti člověka, v podstatě si ani nedokážu představit, nebo ne já, prostě neumíme si to, neznáme takový případ. Takže vlastně jen se kolem toho tak jako, že hodně mlží a že není znám ten mezihostitel, no tak ale asi ten mezihostitel ani neexistuje, protože asi z té jeskyně skutečně ten virus neunikl. Já jsem taky četl takovou konspirační teorii a vy jste v podstatě už v jednom ze svých rozhovorů, co jsem slyšel, říkala, že ten virus je tedy, jako každý virus, je přírodního původu, ale že tam je vidět nějaký zásah lidské ruky. To znamená, že si s tím někdo hrál a něco tam udělal a on potom se nějakým způsobem dostal ven a přeskočil na lidi. No, vlastně naše laboratoře, diagnostická laboratoře, já se teď jako kdyby čisté vědě už věnuji málo. Už jsem se jako trošku mě osud zavál do té diagnostiky a my se vlastně věnujeme v této zemi, v evropském měřítku, patrně možná i ve světovém, máme asi to nejširší portfolio vlastně jak humánních, tak veterinárních, molekulárně mikrobiologických analýz. A viry to je prostě kus té práce, protože ty se vlastně musí detekovat molekulárně, oni se nedají, jako už to nikdo neroste na nějakých vajíčkách a tkáňových kulturách, to prostě už do diagnostiky nepatří, takže diagnostikují se molekulárně. No a protože my tady máme obrovské portfolio vlastně zvířecích virů, které diagnostikujeme, tak už za ta léta, já to dělám někdy od roku 2006 a vlastně i ty testy vyvíjíme, to jsou vlastně všechno naše designy validované, no tak jsem se naučila, kam se těm mikrobům dívat, abychom je přesně rozeznali od jiných mikrobů. No a tady u těch koronavirů nebo virů jednořetězcových RNA s pozitivní polaritou, typickým zástupcem je třeba hepatitida C, to každý zná, tak to jsou ty viry, které se jako hodně, jsou hodně variabilní, protože RNA genomy jsou variabilní a hodně mutují, tak když chceme ty viry detekovat a nechceme udělat falešně negativní výsledek, že by nám nějaký pacient s hepatitidou C utekl pod rukama, tak nemůžeme namířit tu diagnostickou esej, ten test, na cokoliv ze strukturálních genů, protože tam je velká variabilita. Stejně platí pro koronaviry. Takže vlastně u koronavirů, stejně jako u hepatitidy C, to je každému takové blízké, vlastně to, co je stabilní a nejstabilnější v tom genomu, jsou jeho regulační sekvence, především teda na 5-čarou konci, na 3-čarou konci je trošku ještě větší, je větší variabilita než na té 5-ce. No takže jsme se podívali na 5-čarou konec tady toho koronaviru, protože jsme ho chtěli přesně detekovat tak, jak to děláme pro další různé viry, protože ta původní esej navržená na gen N mě připravila od začátku jako velice nepraktická a skoro bych řekla až neprofesionálně udělaná. Tak mě to jakože zaujalo. Takže my jsme to vlastně hned, jsme se zaměřili na 5-čarou konec toho viru. No a tam jsme skutečně identifikovali, že ten jeho 5-čarou konec je takový, že se nikde v přírodě v žádném jiném viru nevyskytuje. Je úplně unikátní. My ho vlastně používáme diagnosticky, aby jsme ten virus detekovali. A na začátku mě to jenom zaujalo, že tam je vlastně tak jakože takový taková zvláštní, úplně jakože neobvyklá sekvence, jakože skutečně jako ten netopíří koronavirus, ten jeho 5-čarou UTR, ta netranslatovaná oblast, je rozdíl je 10%, to je hodně, to je prostě 10 písmen na 100 bazích a na to, že regulační oblasti jsou oblasti, na které virus podle možnosti nenechá sáhnout, protože by ho to mohlo zabít, to je vlastně to místo, z kterého on spouští replikaci, to svoje množení a z toho spouští transkripci, to znamená přepis všech genů, které on nutně potřebuje pro to, aby se vlastně v buňce obživil a fungoval, no tak toto místo prostě nemůže podléhat takové náhodné mutageneze, to prostě neznáme. V přírodě takovou věc neznáme. Takže a potom se vlastně dovnitř ukázal biologický korelát toho, že ten virus vlastně má strašně variant, jako v rámci jedné epidemie, kterou jsme teď zažili, tak to jsou desítky, možná už stovky různých variant, kdy od úplně benigních
až po úplně maligní. Znamená, benigní znamená, že tomu pacientovi vůbec neublíží, takových pacientů jsme tady vídali množství, až po ty maligní, kde toho pacienta zabije. Takové pacienty jsme tady taky u nás v laboratoři vídali. Takže to vypadá, jako kdyby na začátku ten virus měl nějakou verzi nula, která se online v reálném čase prostě neustále proměňuje pod rukama. Takové prostě jako skřítek. No a kdyby člověk, takže vlastně opět se vracím k té myšlence toho pěstčarou netranslatovaného konce, to, aby se virus tak strašně rychle množil, nebo aby vyráběl tolik těch mutant, tak to znamená, že se musí hrozně rychle množit, protože on má chybový genom a čím víc se množí, tak tím víc těch chyb naseká. A někdo dokonce, myslím, že to byla nějaká čínská laboratoř, publikovala data, že tento SARS-CoV-2 se replikuje, množí 270krát rychleji než ten původní netopíří virus. No a tak to znamená, jako kdybyste 10 prsty psal na klávesnici svým obvyklým tempem a přepisoval nějaké texty. Tak při tom přepisování děláte typický počet chyb na sebe. Statisticky typický. A teď vám někdo, vás někdo přinutí, abyste to dělal 270krát rychleji. No, takže těch chyb tam asi nasekáte v tom přepisování třeba minimálně 200, prostě určitě víc, než když píšete svoji obvyklou rychlostí. Takže toto, jak si ukazuje, prostě ten virus se strašně rychle množí. A on se strašně rychle nemnoží, protože by se mu chtělo. On to prostě dělá, protože do toho něco žene. A to, co ho do toho žene, v nějaké definované rychlosti, nebo nějaké pomalejší rychlosti, nebo v nějaké zvýšené rychlosti, je právě ta regulační oblast na pěstčaru konci. Takže tím, že je tak unikátní, že, ten vir, že žádný jiný virus v přírodě tuto oblast takovou to nemá, že ten virus se tak strašně rychle replikuje, což rovná se, pozorujeme, že je tady takové množství kmenů, které se chovají biologicky různě, tak to všechno ukazuje na to, že ten pěstčarův konec není přírodního původu a někdo si s ním pohrál a žádal prostě od toho viru nějaké schopnosti, které on předtím neměl a teď je má. Teď další taková velice častá otázka a vůbec teď se to hodně diskutuje. Někteří tvrdí, že ti, kteří straší, že ten virus je zabiják, jiní zase tvrdí, že to je jenom chřipečka, že všechno tohle, to, co se tady děje s těmi karanténami a s roušky, rouškami a podobně, tak že je jenom humbuk a že to je jenom na postrašení lidí. Paní doktorko, je ten COVID-19 jenom chřipka, anebo to je mnohem horší? No, na začátku, když se to sem blížilo, tak mnoho lidí vyjadřovalo různé názory, že to je chřipečka a já nevím prostě co. Nikdo v životě to neviděl, tuto věc. Teď už jsme prostě něčím prošli. Naší laboratoři diagnosticky prošlo k 5000 pacientů, takže já budu mluvit za to, co jsem viděla, nikoli co jsem někde četla, nebo prostě to, co mě prošlo rukama. Nám rukama prošlo k 5000 lidí a byli to majoritně ze začátku jedinci, kteří vlastně přicházeli takzvaně z ulice. To byli ti, co přijeli z dovolený v Itálii, kde bylo vlastně to epicentrum. A v podstatě my jsme sloužili jako laboratoř pro jaksi záchyt těch pozitivních z ulice. A těch pozitivních z ulice byla spousta, vlastně spousta, no v našich očích jako spousta, protože jsme nevěděli, kam to jako vystřelí, ale jsme se vlastně tady v Česku pohybovali, než jsme to jako odchytali do tohoto stavu, tak do 5%, prostě, že se nám pohybovalo po ulicích lidí, kteří byli masivně pozitivní na ten virus, protože vlastně to, co tady u nás v laboratoři provádíme, je přímý průkaz viru pomocí kvantitativní real-time PCR, nikoli jenom pozitivní, negativní, ale pokud pozitivní, tak jak moc pozitivní. Takže ti lidé z ulice byli masivně pozitivní na ten virus, což a přišli po svých, odešli po svých, přinesli vzorky akorát, protože kurýrní služba odmítla to prostě převážit, že to jsou smrtelné zásilky. Takže museli to ti lidé vlastně přivízt sem, takže já jsem řadu z nich viděla. Normálně přišli, normálně přivezli vzorek, odešli, jenom říkali, že prostě nějak pálí, jako kdyby v průduškách, je jim ale, že divně a že jim je tak divně, jak jim ještě v životě divně nebylo, takže takový, jako všichni popisovali zvláštní stupeň, jakože divnosti a osobní nepohody.
A akorát jsem si všimla, že tak jako zvláštně svítí oči, tak jsme dali takový jako termín, jsme vymysleli, že zlatý oči. Jako zní to srandovně, ale skutečně měli takový jako rozzářený oči, on ten virus patrně infikuje slzné žlázy, tak proto mají takové, jako, že prostě ty oči tak jako byly, nebyly takový ty zarudlý, bolavý, ale takový svítící, krásný. Takže toto byli pacienti, kteří přišli po svých, odešli po svých a měli v sobě tolik virů, takové množství, takovou kvantitu, že kdyby to byla ta chřipka, no tak jsou téměř v posledním tažení. Prostě takové obří kvantity virů mají nějakou klinickou odezvu. Prostě v medicíně, když máme nějakou nozologickou jednotku, tak tomu většinou to, teda máme nozologickou jednotku proto, že existuje popis té nemoci. A my se podle vlastně popisu té nemoci docela dokážeme řídit, co asi to za nemoc bude. No a tato nemoc, tento COVID-19, se projevuje tak, že prostě lidi můžou mít v sobě tolik toho viru, že ho trousí, kude chodí, ale jim jenom trochu divně. Potom jsou lidi, kteří ho trousí, kudy chodí, ale teda skončí třeba, že si musí lehnout a fakt jim je úplně jakože opravdu mizerně 14 dní a kašel, že jim to jde roztrhat plíce. A potom tady máme skupinu pacientů, které jsme teda pomáhali monitorovat kvantitativně tady významným fakultním nemocnicím v Praze. A to jsou ti, co skončili na umělé plicní ventilaci, případně na to zemřeli. Takže tady je vlastně nekonečné množství teoreticky variant toho viru, kdy on tím, jak strašně rychle se replikuje, tak vyrábí neustále nějaké podkmeny, které buď se biologicky vůbec neuplatní, protože ta mutace ho třeba zabije, což je asi dost časté, nebo třeba ta mutace je němá, takže nic mu neudělá tomu viru a ani tomu pacientovi, to jsou ti, co přicházeli z té ulice, jenom jim svítili ty oči, ale šířili to se kolem sebe teda mocně. No a potom jsou to varianty viru, které jsou tak šikovné v uvozovkách, že vlastně mají vysokou biologickou malignitu nebo sílu a vlastně toho pacienta zabijí. Takže já dnes mám k tomu viru mimořádný respekt, protože pokud on nevyhyne sám, nevymizí, jak prostě laboratorní úniky mají aspoň tu slušnost a dobrou vlastnost, že prostě takzvaně zaburácí a zmizí, tak pokud nevymizí, tak může být skutečně jako dlouhodobým problémem, protože on může zůstat někde v rezervoárech a objevovat se, ale ne jako nějaké vlny. To já bych to slovo vůbec nepoužívala, protože to děsí lidi. Jako teď je třeba v České republice situace epidemiologická velice dobrá. Jsme teda v naší geografické kotlince, kterou obsluhujeme my, to znamená část Prahy, Středočeský kraj na západ, tak všechno se podařilo krásně odchytit. Už posledních, já nevím, skoro 3 týdny pozitivní nevídáme a vyšetřujeme teda hodně, protože vyšetřujeme takzvané ty pendlery, jak vlastně jezdí za hranice za prací. Takže situace je dobrá a myslím si, že žádná druhá vlna nenastane, takže bych neplašila lidi, ale že se dají očekávat takové, jako pokud on teda nezaburácí a nechcípne ten virus, tak se dají očekávat takové, jako kdyby mikroohýnky, takové plamínky, že budou někde probleskovat, někde, že se to objeví. A protože ten virus je rizikem potenciálního nějakého hnusně maligního biologicky nebezpečného kmene, tak v tom já vidím, jako kdyby to nebezpečí. Takže proto vždycky vlastně prosím lidi, že teď v létě, jak přijde léto, tak respirační infekce nevídáme, kromě angín, ale ty mají úplně jiný klinický obraz a dají se jako rozeznat, mají jasný klinický obraz. Tak pokud by někomu připadalo, že mu je divněji nad úroveň jeho běžné divnosti, a že ho někde pálí na průduškách a že má prostě najednou na něj skočí nějaký horečky nebo je, jako je, není ve své kůži, ale tak, že si uvědomuje, že to jiné, protože všichni to popisovali, že to byl stav, který jako předtím nezažili, tak ať se nesnaží ti lidi to rozchodit a šířit to případně kolem sebe, ale ať buď lehnou do peří a vyleží to tam, anebo ať se ideálně nechají vyšetřit, jestli náhodou to není toto, aby nám zase někde nevznikly nějaké mikroepidemie toho onemocnění. A bylo by určitě záhodno, když vlastně přijde pacient k lékaři s nějakou respirační infekcí, prostě s problémem respiračním, aby se nechal vypsat, aby si nemusel brát dovolenou, jak se říká, no tak, aby ho ten lékař prostě povinně nechal vyšetřit na COVID-19, aspoň do té doby, než budeme vědět, jestli už je to pryč, anebo to tady s náma ještě zůstává. Takže já mám k tomu viru velikánský respekt a je to z toho důvodu, že to nejsou informace, které bych někde sbírala, různé zmatečné, ale jsou to informace,
které vlastně máme, že nám to prošlo vlastníma rukama, jsme to všechno viděli a v podstatě to primární překvapení, jak ten virus se chová, tak v podstatě to není žádné překvapení, on se chová úplně predikovatelně, protože ten jeho pěstčarou utrhl žene do takových extrémních výkonů, tak on hrozně chybuje. Tím, že se tak strašně rychle replikuje, tak je tak infekční, proto ti pacienti mají takové velké kvantity toho viru, když přicházejí k tomu vyšetření. No a proto má takové spektrum biologických efektů, že na škále 0 až 100 má ty biologické efekty 0 až 100. A taky proto neumíme vůbec zařadit ho nozologicky a klinicky, protože on se chová neuvěřitelně různorodě podle toho, jaké mutace vlastně v sobě vyvine. Takže to je ta jeho velká nebezpečnost a proto já mám ten velikánský respekt, ale chci jenom říct, že aby se nemluvilo o vlně, aby se prostě přestali lidi plašit, protože ti, co vlastně nemají informace z první ruky, jsou odkázaní jenom na nějaké informace, nevím, z médií různě, tak média teda jakože ještě jako nešetří ty lidi a prostě pořád nějaký zprávy negativní jdou a tak. A myslím si, že na čase jako polevit, ale držet obezřetnost, ale to je teda už jako ne na jaksi komunitní obezřetnosti celého státu, ale na obezřetnosti jedinců. Prostě když mě nebude dobře, tak prostě budu primárně předpokládat sakra, jestli to náhodou není covid. A to bych teda moc prosila lidi, aby byli vlastně v součinnosti tady s tím, a protože toto je jediný způsob, jak se nám to podaří vlastně totálně podržet pod kontrolou. Taky se hodně říká, paní doktorko, že ty roušky, že jsou naprosto zbytečný, protože oni říkají, že ten takový slogan se říká, moje rouška chrání tebe, tvoje rouška chrání mě, ale teda mezi náma řečeno, mně jako staršímu člověku to dělá to dechání v tom velice špatný, jako problémy, když je teďka teplo, nebo větší teplota. Zeptám se vás, jsou ty roušky opravdu potřebné, pomáhají, a nebo je to jenom takový, řekl bych, psychologický placebo efekt pro lidi? No, rouška, i když samozřejmě ta běžná rouška, ta taková ta textilní nebo třeba ta chirurgická, určitě nezachytí nanopartikula, ten virus má rozměr 100 nanometrů, nemalinký, takže určitě ta rouška nezachytí, ale to, co ta rouška určitě zachytí, jsou takový ty makrokapenky, ty prostě dělový koule, které jako mi vyletují z pusy, když mluvím. A když mluvím, prostě plivu, každý plive, když mluví. Ano. Tak ty obrovský dělový koule, které já takhle plivu, a pokud bych měla tu masu toho viru v sobě, jak jsme skutečně tady vídali u těch našich pacientů přicházejících z ulice a nic netušících a normálně si povídajících tam někde prostě na nádraží nebo v obchodě nebo doma se svojí rodinou, tak aspoň ty dělový koule prostě ta rouška zachytí. Takže já jsem přesvědčená o tom, že nosit roušky v kontaktu s lidma, než budeme vědět prostě v jakém stavu to máme, protože to pořád ještě nevíme, tak je hrozně důležité a je potřeba to vydržet. Takže když půjdu někam, kde budu do obchodu, někde, kde budu lidi potkávat, prostě určitě je dobré si to vzít a i ten, koho tam potkáte, tak by asi neměl mít volnou pusu, aby ty dělové koule na vás, když tak nestřílel. Ale když půjdete s pejskem do lesa, tak je úplně nesmysl, ale opravdu nesmysl nosit roušku na puse, nebo viděla jsem dva cyklisty jeli a dusili se v tom, vůbec jako nechápu prostě, proč teda jedu na kole, když se budu dusit v té roušce. Takže když jsem někde, kde lidi nejsou, tak můžu prskat, kýchat, dělat, co chci, prostě jsem v přírodě a ten virus doletí na nějakou vzdálenost, když vyschne, tak umře, on prostě potřebuje vlhko, takže nemusím se bát, že bych zamořila tady místní les nebo podobně, to jsou hlouposti. Takže roušku nosíme tam, kde nechceme skutečně nikoho nakazit my a taky nechceme, aby někdo nakazil nás tou majoritou těma dělovýma koulema, i když skutečně jako ten virus, když je tak malinký, tak samozřejmě, když vytvoří aerosol, tak se dostane kam chce, ale aspoň tu největší dardu prostě je to No ale když jsem někde na procházce s pejskem nebo podobně, tak na zahradě reju, tak nebudu šaškovat prostě. No přesně. Teď jsem slyšel, nebo četl jsem před časem taky takovou konspirační teorii, protože to víte, když se stane takovýhle, a je to celosvětový problém, protože kromě Antarktidy to zachvátilo všechny kontinenty a v Antarktidě to není proto, že tam, představte si, že tam zakázali vyměňovat posádky těch polárních stanic vědeckých. Aha, jo, tak proto to tam není.
Takže, že prej se to taky šíří na velkou vzdálenost vzduchem, že to má, že to má aerobní schopnosti a já nevím, co ještě. Na jakou vzdálenost? Může se to vůbec šířit s větrem, vzduchem jako pyl? Nebo to je nesmysl? No, jsou publikace, nevím, na téma koronaviru nejsou prostě žádné, nejsou žádná naměřená data, kterým by se dalo, není jakože nic, takže jenom jako kdyby aproximativně. Existují některé publikace, ty jsou teda z veterinárního světa, na téma třeba koňské chřipky, a tam popisovali, že vlastně došlo k nějaké infekci nějakých stád, které byly poměrně daleko od sebe a nebyl tam žádný vektor, který by tam, vektor to je ten, kdo to, ten fomit, ten, kdo to přenese, buď nějaký třeba ten pastevec nebo nějaký ošetřovatel nebo tak. Takže uzavřeli, že za nějakých, a potom i naměřili, že za nějakých podmínek vlhkosti vzduchu a teploty a nějaké rychlosti prostě proudění vzduchu, tak některé partikule nějaké velikosti, jakože kapenky vody ve vzduchu, můžou, uzavřeli, že ten virus chřipky prostě může být přenášen na i poměrně velkou vzdálenost. Asi si to představit lze, ale myslím si, že to nebude jako majoritní problém, že to, aby nám to sem nějaké tornádo šouplo, to si myslím, že se asi nestane. Ten problém je skutečně mezilidský přenos a ta malá velikost toho viru a ty dělové koule, který každý produkuje, když prostě dýchá, mluví, smrká, frká, a ta obrovská kvantita toho viru, které on prostě, když jsme i měřili dynamiku toho viru u pacientů třeba na jednotkách intenzivní péče, protože jsme chtěli vědět, když byli na tom ventilátoru, v jakém stavu to onemocnění je, tak ono vlastně ve dvou, ve třech dnech našplhalo prostě za dva dny se kvantita toho viru zvýšila ve stejném měřeném kompartmentu tisíckrát. To je prostě strašně, toho se množí před očima. Jo, takže vlastně, a potom zase byla, teda nastoupal špička, potom to klesalo až do negativity. Takže vlastně ten problém není, nebála bych se toho, že mě to sem přifoukne prostě nějaký vichr, ale ten problém je skutečně, jakmile se to dostane do člověka a ten virus má kapacitu infikovat dalšího člověka a má takhle obrovskou replikační kapacitu, rovná se infekciozitu, no tak ten problém je ten, že vlastně skutečně při, když otevřu pusu, no tak to ze mě prostě letí. Máte nějak změřeno, nebo je to popsáno, nebo máte povědomí o tom, jak je ten COVID-19, ten koronavirus, tenhle ten prokletej, jak je virulentní oproti třeba virům klasické chřipky, na kterou jsme tady zvyklí, myslím, co se týče naší populace tady v Evropě? Jako na to téma rovněž nejsou žádný naměřený data, krátce a tak, ale jak my u nás jako v laboratoři vlastně měříme všechno kvantitativně, tak třeba v roce 2009, když byla epidemie chřipky H1N1, tak to nám vlastně prošly rukama asi snad všechny fakultky z Prahy a půlka Prahy a měřili jsme to teda kvantitativně. A řekla bych, že ta rychlost replikace je srovnatelná nebo možná o chloupánek malinký menší u chřipky než u tohohle koronaviru. Ten koronavirus je extrémní. Nicméně chřipka je vysoce kontagiozní onemocnění a když má někdo nízoučkou kvantitu na sliznicích, tak už to šíří a vlastně, ale tím prsknutím, tou dělou koulí vlastně jako zanese tomu protějšku jenom málo kopií toho viru a vždycky všechno je efektem dáv. Takže prostě, když na mě někdo prskne tři kopie chřipky, no tak třeba ani se vůbec neuplatní, ale když na mě někdo prskne 3 miliony kopií viru v jednom plývanečku, no tak to už se z toho nějaká část určitě uplatní a já onemocním. Akorát s tou chřipkou je to dobré, že prostě když někdo je nemocný chřipkou, tak nemůže být nemocný chřipkou jenom trochu. Prostě hned vás to sejme a ať jste mladý nebo starý, prostě musíte do peří a nemůžete se ani hnout, jste úplně hotov son. A s tímto koronavirem můžete mít stejné kvantity jako té chřipky a přitom si budete tady chodit, pospěvovat po ulici a to šířit kolem sebe. Že se vracím k tomu, kde já vlastně vidím jeho nebezpečí. Prostě v té zákeřnosti, že se umí schovat ve své cílové populaci. Paní doktorko, vím o tom, že ty chřipky, které se vracejí každý rok pravidelně, co já jsem na světě přes 71 let, tak vždycky přijde jiný kmen, je to zmutované, než který tady byl v loni. A proto taky jsem někde četl, že ty vakcíny proti té chřipce
se snaží ty farmaceutologické ty věci a ty farmaceutologické firmy, co to vyrábí, ty vakcíny, tak se snaží odhadnout, kam to bude mutovat, ale mají úspěšnost pouze 3%. Z tohoto důvodu, protože tohle to mi říkal nějaký můj známý lékař, já se nenechávám očkovat proti chřipce, protože říkám, já nebudu se bránit proti dělostřelbě, která už proběhla. Tady ten koronavirus, ten SARS, KO2 nebo CO2, jak já tomu říkám, to je kudy Grétě zase CO2, tak tenhle ten prý mutuje hrozně rychle. Já jsem někde četl, že už virus, který přijde do člověka, který člověk zblajzne a vypustí ho zase na někoho jiného, takže už je jiný než ten, který přišel. Že to už je jiný, někdo už je zmutovaný. Jak se může vyrobit vakcína? Lze vůbec vyrobit vakcínu proti, nemluvím o léku, mluvím o vakcíně proti tomu covidu? No já jsem si to i dokonce udělala poznámky teďkom rychle, že chřipka, mutace v člověku a vakcína, protože to jsou tři dotazy v jednom. Já bych teda možná to oslovila všechny ty tři věci, že jsou strašně důležité. Ohledně chřipky bych ráda zkusila vás jako napravit na pravější míru, neřeknu pravou, pravější, možná to taky jako neumíme všechno, ale co se týče chřipky, tak očkování proti chřipce já považuji za velice významné, protože ten, kdo si někdy pravou chřipkou prošel, tak ví, že to je prostě příšerné a zlomí ho to, když mu je 20, zlomí ho to, když mu je 40 a zabije ho to případně, když mu je 71. Omlouvám se za to číslo. Ta chřipka má tu výhodu a ta vakcína proti chřipce, že vlastně sice chřipkový virus mutuje, protože to je zase RNA genom, takže chybující, ale když máme epidemii, každý rok ji očekáváme, vlastně influenza A na podzim, Bčko na předjaří, tak ten virus sice přichází, on někde zimuje v letních zemích, v jižních zemích, vrací se a podléhá takzvanému driftu a shiftu. Drift jsou takový ty pomaloučký změny, jako driftuje si jakože plave, pomaloučký změny toho genomu a shift se vyskytne jednou za, řekněme, mnoho let a ten udělá katastrofu. To je velká změna toho genomu, ale spíš, že se tam prostě vnoří nějaké velké kusy, nějaké sekvence od někud. Když budeme počítat s tím normálním, co tady zažíváme, 71 let, tak on se každý rok trošku změní oproti tomu předchozímu, ale je to vždycky jeden kmen, který cirkuluje v danou sezónu, v dané epidemii a je to jeden kmen, on prostě není tak variabilní. A když prostě potom jde zazimovat, promutuje a vrací se, tak můj oblíbený příměr je, že třeba minulý rok jeho kabát byl zelený a jak si tam zajel a se zazimoval a vrací se, tak trošku promutovala jeho kabády do barvy kaky třeba. Pořád je tam ta zelená, trošku přibylo hnědé, řekněme. A imunitní systém naučí se rozeznávat tu zelenou, ale nemáš takový problém rozeznávat i tu kaky. A vlastně vakcinační kmeny, které se používají, tak to jsou vždycky kmeny z předchozího roku. A když se to nestačí vyvinout, tak je to prostě ten ještě z toho předchozího, ale je to pořád velice podobné a účinné. Takže rizikové skupiny, to znamená lékaři, učitelé, starší populace, díky tomu strašidelnému průběhu pravé chřipky, influenza A teda, tak já bych jako hřele doporučovala se nechat zaočkovat, protože ta vakcína samozřejmě nechrání 100%, pokud by tam došlo k nějaké velké mutaci nebo nějakému shiftu, no tak bohužel. Ale tady ty jemné drifty, které vlastně probíhají každým rokem, tak krásně pokrývá a funguje. Takže to je to, já bych vás poprosila, abyste to zvážili, jestli se nenechat zaočkovat. Co se týče Já jsem se chtěl zeptat jenom, jak to bude s tou vakcínou proti tomu koronaviru? To je to jasně, důležitější. Jasně, ano, jasně, pardon. A ještě ta mutace v člověku, ten problém je... No, ano, ano, mutace v člověku, ano. Tak zbláznu jeden, ve mně promutuje a vyplivnu prostě nějaký hnusnej. No to je právě to, jak prosím lidi, aby to nezanedbávali, jo, aby byli obezřetní a toto je potřeba, toto je totiž problém toho viru. No a vakcína samozřejmě, konvenční vakcína, která je založená na přípravě protilátky, nebo prostě na stimulaci imunitního systému, aby se nabudil a tvořil protilátky proti koronaviru, ten konvenční systém, to znamená, že se imunitnímu systému nabídne nějaké sousto,
o kterém se teda předpokládá, je teda z koronaviru, předpokládá se o něm, že je dostatečně imunogenní a nabudí ten imunitní systém, tak se to nabídne imunitnímu systému v podobě vakcíny s tím, že si ten imunitní systém vybuduje protilátkovou odpověď. Jenže za prvé, i ze zvířecího světa víme, že vakcíny proti koronavirům prostě nefungují a to teda řešíme koronaviry jako třeba kočičí, ty kočky umí i zabíjet některé varianty, takže tam by to bylo určitě záhodno, to prostě nefungují. A nefungují kvůli tomu, že ten virus je strašně variabilní a tento covid je úplně variabilní jako blázen. Takže vyvíjet něco proti něčemu, co se mi mění pod rukama a nemůžu se spolehnout na identitu toho cíle, tak podle mého je jakože úplná chiméra a bláhovost. A za druhé problém trošičku ještě je s tím, pokud se jedná o infekce, které jsou, nejsou v krevním oběhu, ale jsou na sliznicích. A vlastně ten kontakt, aby došlo jako k nabuzení vlastně imunitního systému a k funkčnosti toho imunitního systému, tak B buňky, B lymfocyty musí přijít do kontaktu s tím agens, s tím antigenem. A pokud on se mě válí jenom na sliznicích dýchacích cest a nedostává se do krve a jak víme, tak on nemá viremickou fázi, on prostě se do krve jako nedostává. Mm-hmm. On je sliční, má slizniční tropismus, takže potřebuje sliznice, tak k tomu kontaktu mezi B lymfocyty a tou sliznicí nedochází až tak efektivně. Takže vlastně ani ta imunitní odpověď nemůžeme očekávat, že by byla nějaká excelentní, i kdyby se nám ta potvora neměnila pod rukama. Takže prostě konvenční strategie výroby vakcín je podle mého chybná a třeba se to začalo, protože lidi netušili, jak on se bude rychle množit, mutovat a tak, ale teď už je to vidět. Takže podle mého jako jediná varianta, jak se ho zbavit, pokud bychom se ho museli zbavovat, že by se on sám nezbavil sebe, tak podle mého to budou pouze variantou budou pouze geneticky inženýrované vakcíny, kdy vlastně takzvaná genová terapie, kdy i se ví, že třeba jsou články na PubMedu na NCBI z Forditriku, kde se pracuje vlastně s nebezpečnými viry této kategorie, tak se tomu jaksi způsobu říká RNA interference nebo RNA silencing, umlčování. A ta interference znamená, že se vlastně vybere úsek genomu toho viru, ke kterému se navrhne protisměrné antisense oligo a to se dostane do buňky, nějakým způsobem se tam vnese. No a buňka, jakmile rozezná dvouřetězcovou molekulu RNA, ten kousíček, no tak ten úsek rozseká na prach, prostě vezme kladivo, rozmlátí ho na kusy. Takže kdyby se to namířilo proti tomu pěsčerou utru a rozsekal by se mu ten velín, prostě hodila by se za hrst kamínku do motoru toho letadla, tak toto asi myslím si, že by fungovalo, ale je to všechno vlastně ještě, nevím jak daleko jako jsou v tom výzkumu, nějak interně, ale co se týče vlastně věcí, které jsou publikované, tak určitě to není jako na úrovni, že by se to už používalo pro pacienty, byť genová terapie se už pro některé diagnozy používá. No takže konvenční vakcína podle mého naprostá chiméra a to teda budou, aby, když ty farmafirmy do toho ale teda nalily ty finance, no tak budou to chtít zpět ty finance, takže myslím si, že ještě bude trvat nějaká masáž lidí a strašení, že prostě to tady všude je a pozor, já už nevím co, všelijaké nespecifické testy, které budou tady prohlašovat každého druhého za pozitivního, jenom jako, aby se lidi nechali to věci naočkovat, aby se ty finance vrátily. No je v tom prostě jako, že jako peníze se v tom točí jako železa, je to vlastně jako, že průšvih celý. No právě proto o tom mluvím, protože třeba vím, že první detekovaný virus HIV byl v roce 67 a když to se ještě ani věda neznala, díky tomu, že si to jeden koroner ve Spojených státech nedokázal vysvětlit, proč zemřel mladý kluk na totální selhání imunitního systému, tak si ty vzorky, ty tkáně schoval a pak teprve později to zjistil. A od té doby, když to potom propuklo, se nepodařilo vyrobit proti tomu viru HIV vakcínu. Jsou léky, které zmírňují potom propuknuvší AIDS a tak jsem rád, že jste mi potvrdila i to, že ta vakcína pravděpodobně proti tomu covidu nebude hned tak. Ale řekněte mi, paní doktorko, jednu věc. Pardon. Dánsko si už přijalo zákon, že až se vyvine vakcína proti koronaviru, mluvíme o tomhletom covidu, tak budou všichni
občané Dánského království povinni očkování. Povinně očkování. Není to tohleto v podstatě jenom, že si národ, ty poslanci, berou na základě lobby nějakých farmaceutických firm za rukojmí? No, pokud by toto nastalo tady v naší zemi, tak já nevím, jestli by náhodou nestala i současně druhá sametová revoluce, která by asi nebyla až tak úplně sametová. A kdyby to bylo dáno zákonem, že je to nudný, no tak já budu emigrovat, nevím ještě kam, ale určitě si nenechám prostě aplikovat nějakou vakcínu, na jejíž vývoj se spotřebovaly 3, 4 nebo 5 měsíců času. Prostě vakcína se vyvíjí léta, musí se identifikovat jasný epitop, proti kterému je vlastně vakcína namířena. Má to mnoho stupňů, než se vlastně pustí vůbec do klinických experimentů a než se vůbec jako dovolí to vyzkoušet na zdravých dobrovolnících, jestli to nemá nějaké vedlejší efekty, jestli to nemá dlouhodobé vedlejší efekty prostě v létech. To není jenom tak. Prostě tato věc, která tady se objevila, tak se chová naprosto aberantně, úplně se vymyká všemu, co vlastně v přírodě a v medicíně známe, takže vůbec jako, a má to jako třeba ti pacienti, co zemřeli na tu covidovou pneumonii, tak oni v podstatě samozřejmě zničilo jim to plíce, ale oni potom zemřeli na takovou jako cytokinovou bouři, která způsobila selhání jejich orgánů a jako má to neuvěřitelný prostě projevy tady ta věc. Takže nechat si jako kdyby aplikovat nějakou vakcínu, které vývoj byl tak urychlen, podle mého to žádná solidní vláda nemůže nikdy schválit a pokud by to i schválila, no tak zase myslím si, že lidi nemůžou být jako ovce a prostě trochu si to rozmyslet, pokud něco by si nechali aplikovat. No právě, mně se to zdá, já bych si teda nenechal očkovat. Ještě se taky další věc, to mě taky zajímalo. Vy se zajímáte se o zvířata, nebo jste v podstatě laboratoř pro zvířata. Já jsem se dočetl, že už se nakazili od lidí nějaká zvířata. Psalo se o kočce a psu ve Wuhanu a v dalším městě v Číně. Je vůbec možné, aby ten zatrácapěný virus přeskočil z lidí na zvíře? My se vlastně jako diagnosticky vlastně staráme jak o lidi, tak o zvířata, což je jako hrozně dobře, tady ta šíře toho záběru. A vlastně teď jsme spustili projekt na mapování rezervoárů u zvířat, to znamená všechna zvířata, která k nám přicházejí kvůli nějakým respiračním potížím, jsou to typicky kočky, psy, koně, hadi, ptáci, prostě různě, tak všechny na placa to prostě testujeme na SARS-CoV-2. Zatím jsme někde na stovce testovaných jako z tohoto pelmel zvířat, zatím to děláme, jak prostě přicházejí, tak je vlastně testujeme. Nikde jsme to neviděli, u nikoho jsme to neviděli. A takže samozřejmě teď ta epidemie jaksi je pryč, nebo prostě nedetegujeme to ani u lidí, takže může to být jako kdyby vysvětleno tím, že když to nemá ten páníček, ten majitel, tak to nemá ten jeho mazlíček od koho chytit, ale těch případů, které byly popsány, tak je tak hrozně málo, že já to mám zatím prostě v kategorii, pracujeme s myšlenkou, že se to u zvířat prostě nevyskytuje, protože my vlastně zvířata, jak se o ně staráme, tak to jsou jako ochranářské programy. Samozřejmě žijeme z toho, ale prostě chráníme je. A chráníme je i před lidma, protože někdy úplně majitelé se zblázní a prostě řeknou, že něco chytnou od své kočky a podobně. Takže nikdy jsme to neviděli, že by došlo k přenosu COVID-19 na zvířata, prostě v našich podmínkách. To, že někdo to našel, viděl jednoho psa, jednu kočku v Číně, navíc tady, když si vezmeme, jaké se používají diagnostické sety na diagnostiku covidu, tak prostě hromada z nich je nespecifických, takže já prostě vůbec nevěřím ani tomu nálezu. I z tohoto důvodu nikde nebylo popsáno, jakým způsobem to vyšetřovali a nějaký jeden unikátní případ či dva prostě vůbec neznamená, že to je nějaké pravidlo. My jsme to prostě tady neviděli. Řídíme se podle toho, co jsme viděli, takže já vlastně vždycky žádám všechny i majitele, veterináře, prostě pracujeme s myšlenkou, že, nebo prostě s ideou, s teorií, že se to zvířat absolutně netýká, že to je čistě lidská věc. A až když najdeme první výjimku z toho pravidla, tak se nad tím zamyslíme. Zatím se prostě nikoho, žádné zvíře v naší zemi COVID-19 pozitivní neviděli. Další problém, který jsem zaznamenal,
že se chovatelé psů, koček a vůbec domácích zvířat, tedy těch, které, nemyslím těch hospodářských, ale těch mazlíčků, tak že ten virus může ulpívat na zemi, na někde, kde se procházejí lidi a prskají tam ty bacily, ty dělový koule, jak jste říkala. A teď se mi se bojí, že když tam půjdou s těma zvířatama, třeba konkrétně se psy, a ty psy do toho budou šlapat, přijdou domů, tak to můžou roznášet i mezi ty páničky. Já jsem dokonce s hrůzou zaznamenal, protože já mám zvířata rád, tak obzvláště teda psy a kočky, tak že jim mejou tlapky savem. Prosím vás, můžou to takhle ty zvířata, ty psy, nebo kočičky, když lítají někde venku, můžou to přenášet potom dovnitř do bytu? No tak samozřejmě, pokud by jsme žili v nekulturní společnosti a plivalo by se po podlaze, nebo by se plivalo po chodníkách nebo po zastávkách autobusu, doufám, že se to, nebo já nevím, doufám, že to prostě není, nebo ty zvířata se tam nepohybují, tak samozřejmě, když šlápne do nějakého plývance, který je plný covidu, no tak to na ty tlapičky nabere a přinese to domů, protože se nezouvá. No, ale to, já nevím, jestli prostě to, že kočka běhá po zahradě, je podle mě zcela bezrizikové. To, když půjdu venčit jako pejska někde ve městě, v centru a bude tam naplýváno pochodníkom, potom pochodí, no tak samozřejmě varianta je, že může leco z domu přinést, nejenom covid. A stejně ten virus, jak jsem ji zmiňovala na začátku, je to vlastně obalený virus, který má rád vlhko, nesnáší vyschnutí. Takže když šlápne, nebudu to teďkom říkat, že se nechce spolupracovat. Já vím. Tak to zase není takový magor, aby šlapal do takového hnusu. Tak prostě, když to bude vlhké, samozřejmě může lecos přinést domů, nejenom to, ale spoustu různých bacilů, takže ten, kdo chodí s pejskem po ulicích v centru v Prahy nebo někde, no tak asi by mu měl možná ty tlapičky jakože umýt, ale určitě ne savem, ale stačí normálně vodou s mýdlem prostě nebo čistou vodou osprchovat, jenom jakože proudem smýt ten nepořádek, který nazbírá na ulici, ale pokud je to zvíře, které žije někde na vesnici, na zahradě a podobně, tak vůbec si nemyslím, že by představilo jakékoliv riziko větší, než když já přijdu z ulice, sundám si boty v předsíni, no a tam prostě pošlapu v té předsíni, takže asi tak, no, jako zvířata prostě, lidi mají častokrát tendence jako na ně házet různorodé věci a my to tady jako vídáme dost často, jak se vlastně o ně staráme diagnosticky, lidi si vymýšlejí neuvěřitelné věci, co asi mohli chytit od svého psa nebo kočky a prostě přijde, že ten mazlíček opravdu někdy jako tím svým pánem úplně trpí, že jako ten, kde je problém, je ten pán, nikoli ten mazlíček. Pani doktorka, další věc, která by mě zajímala. Četl jsem, když počátku začala tady u nás ta epidemie v České republice, tak jsem četl spoustu toho, no, ty mainstreamová média a noviny a internet nepsal o ničem jiném, že tenhle ten SARS-CoV-2, že má schopnost přežívat, ulpívat třeba na potravinových pásech, v těch gumových, v těch supermarketech a že tam má schopnost přežívat na rozdíl od jiných virů až 14 dní. Je to vůbec možné? Vy jste říkal, že musí mít vlhko. Je to možné, aby někde ulpěl tenhle syčák a zůstal tam 14 dní a čekal, až si tam někdo na něj šáhne? No, koronavirus a tento koronavirus bez ohledu na to, jak se předvádí, co umí, tak prostě se v některých věcech chová jako RNA virus, obalený RNA virus. To znamená, to, co má rád, on má rád takové ty posmrkané kapesníky a upocené dlaně, to je to, co on miluje, takže teplo a vlhko. Na tom páse, v tom obchodě, nevím, když tam něco bylo, je to mokré. Prostě když by byl úplně suchý ten pás, tak se tam prostě nemůže v žádném případě nijak jakože života schopně udržet. Pokud by byl nějaký mokrý, vlhký, teplej, že tam je pod tím nějaký motor, který zahřívá, že ten pás je teplej, já jsem na to nikdy nešáhla, nevím. Může se stát, že tam prostě to, co má rád, jsou ty vlhký, teplý dlaně a ty posmrkaný kapesníky, které v nich držíme. Takže toto prostředí je to, které má rád i tento covid. Takže podle mýho, no samozřejmě tyčky v tramvajích, takový ty, kde šáhla ruka spocená s tím a pak tam šáhne druhá ruka. Takže on jakože dlouhodobě vydrží v hodinách, prostě na vzduchu,
když vyschne, tak prostě už infekční není. Takže pokud se udrží jako kdyby ve vlhkém prostředí, nesmí se mu jako zničit ta membrána, která ho obaluje, a ty proteiny, které jsou v ní, že ty proteiny, to je to, přes co on potom adheruje na buňku a vstupuje. Takže nesmí se mu poničit ten kabát, který má. No a on má rád teda to teplo a vlhko. Takže jestli to je potravinový pás, netuším, ale jako všechny místa, kde je teplo a vlhko, tak tam bych ho asi čekala, že by mohl být. Četl jsem dokonce taky takovou teorii, proto se na to ptám, proto jsem říkal, že mám na vás hodně otázek, protože to jsou otázky, kterým já si neumím vysvětlit, a četl jsem to někde, že když je venku teplo a teďka se nám otepluje, když sice není akválně, ale přece jenom otepluje, takže je výhodné sednout si do rozpáleného auta, protože to teplo v tom autě, když tam vydržíte nějakou dobu, takže by to ten ulpělej koronavirus někde, ten virus někde ulpělej na vašem těle, na rukách a tak dále, že by to mělo to teplo zničit. Kolik by tam asi musel mít stupňů a jestli to vůbec je reálný, paní doktorko? Nebo jestli je to jenom kec? Promiňte, jako pobavilo mě to, že původně se mě lidi ptali, že by se jako saunovali, že by chodili do sauny. A to mi připadalo takové jako, že příjemné a kulturní. A tam by se člověk dezinfikoval v hnusně rozpáleným autě, což je vlastně varianta té sauny. Tak to, na to se mě vlastně zatím nikdo neptal. No, samozřejmě virus určitě vydrží do 70 stupňů, protože 70 stupňů se používá, nebo 65 stupňů se používá při reverzní transkripci, to je teplota, při které přepisujeme jeho genom do komplementární DNA a nerozfragmentujeme tu RNA, je to v pořádku. Vyšší teploty už fragmentují RNA, takže on by na ty vyšší teploty mohl být citlivý, ale neumím si představit, jestli někdo vydrží sedět v autě rozpáleném na 80 stupňů, že sice zabije koronavirus, ale taky sebe s tím. Myslím si, že to asi bych to neskoušela. Ale fakt je, že teda víme z laboratorního prostředí, že ta teplota do těch 70 stupňů je i pro RNA bezpečná, nefragmentuje ji, takže genom zůstává zachován, na to spoléháme, když vlastně s tím virem pracujeme. Vyšší teploty zase víme, že určitě fragmentují, takže asi tak bych odpověděla. Paní doktorko, další otázka, která by mě zajímala, určitě naše posluchače taky. Četl jsem, že zpočátku byly ty testovací zařízení, které nám chodily z Číny za ohromné peníze, takže tam byli lidé, kteří se tím nechali testovat, ukazovalo to, že jsou negativní, a když se nechali otestovat ve velice krátké době a při dodržení karantény nikým jiným, kdo měl lepší nějaký ty přístroj, nebo já nevím co, takže ty první, co sem přišli, ty testovací saty, takže nebyly spolehlivé. Máte s tím nějakou zkušenost, nebo víte o tom něco víc? Jo, jo, vlastně co se týče jako kdyby serologických testů, to jsou ty rychlotesty. Rychlotesty, ano, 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 ano. Tak ty jsou obecně nespolehlivé, protože vlastně ty jsou založeny na tom, že existuje nějaká specifická protilátka proti SARS-CoV-2 nějakému proteinu a deteguje ten protein. Taková protilátka specifická zatím vynalezena nebyla, protože on se skutečně velice mění, ten virus. Mm-hmm. Takže vlastně serologické testy jsou od přírody jako kdyby nepřesné a máme některé serologické testy, které jsou velice přesné, ale to jsou na viry, o kterých identitě víme už léta, je to fakt odladěné, vypolišované do bezvědomí, třeba proti nějakým hepatitidám a podobně, ale potom máme protilátky proti různorodým jiným virům a to teda chodí jak podle kyselého zelí a nedá se na to úplně spolehnout. Takže serologická odpověď i pro méně variabilní viry než tento COVID, než tento SARS-CoV-2 je vlastně nepřesná. Druhý problém, který je ale větší, je, že to, co se považuje za přesné, je PCR diagnostika, to znamená přímý průkaz viru v biologickém materiálu, ve stěrech a ve spůtu, prostě od savu z plic v bronchoalveolárních lavážích u pacientů na ventilátoru. No a víme, teda zjistilo se, že teda původně navržený test na gen N je nespolehlivý, protože hromada lidí v nějakých pozdních PCR cyklech je pozitivních, prostě tam najede pozitivita, ale to není SARS-CoV-2, ale nějaký z běžných koronavirů, který normálně jako máme na slizicích, takže nejsou specifické. Potom se vyvíjela celá řada dalších testů, kde cílí na gen N, na gen S, na gen E,
potom na RNA-dependentní RNA polymerázu, která vypadá jako nejspolehlivější cíl. A to je proto, že to je ten výkonný, ten borec, který vlastně jak replikuje, tak transkribuje genom, takže tam moc mutací být nesmí, protože jinak by ten virus zase umřel. Takže vlastně ty detekční soupravy dneska, co výrobce, to prostě je jiný způsob. A dle mého cílit to právě na ty strukturální geny, které se tak hrozně mění, je vlastně chybně. A my jsme se tady tomu hned na začátku vyhli tím, že jsme to namířili, jak to děláme u těch ostatních všech možných virů, že prostě RNA virus s pozitivní polaritou single jednořetězcových, prostě jedeme přes ten pěstčerou UTR, který je úplně unikátní a ten má 265 písmen a to zbylé tělo, na které míří ty ostatní testy, má 30 tisíc písmen, takže to je 300 30 tisíc. Takže jestli mě promutovává 30 tisíc písmen nějakou frekvencí, tak 300 asi nižší frekvenci. A navíc, jako když tam dojde k nějaké mutaci, tak ta mutace ten virus může spíš zabít, tak já ho ani nevidím biologicky, on prostě je němý, zemře. Takže vlastně my jsme to udělali tak, že jsme obešli všechny tady ty jako kdyby zákruty tady těch velice variabilních virů, aniž jsme ještě na začátku tušili, jak strašně moc variabilní ten virus je. A dobře jsme udělali, že jsme to namířili na ten pětčarou konec. Já jsem tu esej potom vlastně všem nabídla zdarma, kdo chce, aby si to vzal, to šlo úplně do celého světa a myslím si, že minimálně některé země, byť třeba to nepřevzali úplně do písmene, tak se aspoň inspirovali, že toto je ta oblast, na kterou je potřeba to mířit a vlastně to diagnosticky používají tam. Takže ten problém s tím, že někdo je pozitivní a pak jiným testem negativní, z velké míry souvisí s nepřesností, jako kdyby těch diagnostických souprav, které jsou namířeny na ty strukturální geny. Takže je to jasné, ty první, ty rychlotesty, tak to bylo jenom opravdu v podstatě na nic. Tak, paní doktorko, dotaz před přestávkou. Říká se, že ten koronavirus se může ztratit, nebo že tady bude pořád. My jsme se už o tom spolu bavili, ale já se ptám, může tenhle ten koronavirus zmutovat tak, jako jsem slyšel už jednu teorii, že on přestane svýho hostitele zabíjet, protože to pro něj není dobrý. On potřebuje hostitele, který ho by sice potrápil, ale měl ho. A že by se z toho opravdu mohlo zmutovat na takový systém, že by lidi neumírali. Respektive nebo že by neumírali v takovým množstvím, protože dneska umírají i mladí a trénovaní lidé, že to nemusí být jenom staří a nemocní. Dokonce i děti, 14-leté děvče zemřelo na covid. Myslíte si, že by se ten virus, protože já jsem přesvědčen, že už tady bude s náma pořád, jako je tady virus chřipky, že by se mohl takhle sebezáchovně zmutovat? No, já teda na rozdíl od vás doufám, že on sám sebe zmizí, že prostě, že bude mít skutečně tu slušnost. Kéž byste měla pravdu? Kmene, že zmizí, protože SARS zmizel, MERS zmizel, ano, to ano. Prostě je to zmizelo. To jako jeden rok to tady řádilo nebo v nějakých oblastech a pak prostě se zatím zaprášilo a už ho nikdy nikdo neviděl. Ano. Takže já doufám, že to bude mít stejný osud. A pokud by se ale stalo, že tomu tak nebude, že bude mít schopnost, protože on tu kapacitu určitě má, já jenom doufám, že má nějakou achilovou patu, která ho zabije a která umožní, že se zmizí. Ale pokud by se nezmizel a že by tady s náma zůstal, tak to jeho nebezpečí skutečně je, že by tady vznikly rezervoáry nepoznané a nepoznatelné, kde on by jako doutnal, prostě žil by tam, jako by se tam zabydl v těch lidech, neškodil by jim, ale neškodil by jim jenom proto, že by to byl nějaký kmen s takovou barvou kabátu, která, nebo prostě s takovýma mutacema, které by nevedly k žádné odpovědi toho člověka, že by mu to nedělalo tu cytokinovou bouři, že by mu to nelikvidovalo ty plíce a tak, že by tam jenom tak prostě ležel na krovkách někde v jeho epiteliálních buňkách. Jenomže pokud by se toto stalo, že nám tady zůstanou rezervoáry, tak právě proto, že ten pětčarou UTR, ta regulační oblast, ho žene do takových výkonů, tak ono by toho to asi pořád hnalo do těch výkonů. Takže on by se v jednu chvíli utrh a i z toho hodného, které by se tam někde válo na krovkách, by prostě vznikl bláznivě nebezpečně se chovající kmen. A to je právě to, kde já vidím to nebezpečí, proč prosím lidi, aby byli obezřetní a všechny divné stavy svoje nemávli nad tím rukou, protože toto by byla jakože velice nepříjemná varianta
a potom bychom se toho možná nemuseli dlouhodobě zbavit. A já jako hluboce věřím, že to nenastane, že já věřím, že ten virus se sám sebe zmizí, že má prostě nějakou achlovou patu, jak tyto konstrukty většinou mývají, protože se nevyvíjí normálně v přírodě a prostě nepřežijí prostě nějaký tlak něčeho a umřou, jak tak to udělal ten SARS bájnej a MERS bájnej, že to bude prostě... Paní doktorko, já to taky doufám a věřím vám, protože jste odborník, že by to tak mohlo dopadnout. Teďka si dáme do 8:45 přestávku na občerstvení. Děkuji jinak za velmi pěkný povídání. A ve 8:45 už tady píší posluchači pilně otázky, tak ve 8:45 se dáme na otázky našich posluchačů. Ano? Těším se, děkuju. Takže ve 8:45. Bezvadný, dám si kámo. Dejte. Tak jo. Máme po přestávce a já volám paní doktorku Soňu Pekovou. Slyšíme se? Ano, dobrý den, jsem tady. Dobrý den, ještě jednou, nebo dobrý večer. Takže jdeme hned na první otázku, kterou vám reprodukuji od ženy Soni. Paní doktorko, není možný, aby toto bylo bráno jako biologická zbraň proti lidstvu? Známe ty teorie o tom, že je přemnožená planeta. No, já se teda domnívám, že se jedná o laboratorní únik, ale u sebe, jako ve sobě uvnitř, to držím v kategorii laboratorní únik blíže neurčený a chci to tam tak držet i nadále a vlastně vůbec a v tuto chvíli není vůbec na místě se vyjadřovat k takovým věcem. V podstatě ta nejdůležitější zpráva z toho je, že vlastně je potřeba zajistit preventivní opatření do budoucna, aby se podobné věci neopakovaly a prostě já to zatím všechno a doufám, že i nadále to bude jenom, že to je laboratorní únik, že neurčený. Tak, jdeme na první telefonát. Vemu telefonát, jestli nám bude fungovat telefony. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, pan Napil z České Budějovice. Já vás zdravím, zdravím paní doktorku. Můžu říct, že jsem slyšel na internetu veškerý její vystoupení a moc se mi to líbilo. Konečně to někdo vysvětlil tak, aby jsme to mohli pochopit a já mám takový dotaz. Na mainstreamu má každý úterý a čtvrtek vystoupení pan docent Konvalinka, který tam de facto horuje za vakcinaci, buď povinnou, stát musí nařídit a dokonce se tam zmínil i o tom, že aby otestovali tu vakcínu, tak budou uměle infikovat covidem zdravýho jedince. A i s tímhle souhlasil, i s touhle variantou souhlasil. Tak co mi na tom můžete říct, paní doktorko? A moc vás zdravím. Standa Pils. Tak a poslouchejte, pane Pilci, na rádiu. Ano. Děkuji za dotaz. Nemůžu úplně tomu uvěřit, že by to bylo tak, jak říkáte. Já vlastně asi bych jenom řekla, že k tomu nemám žádný komentář. Vlastně všechno, co jsem tady dneska kdyby řekla o tom, jak pečlivě se vakcíny musí vyvíjet, kolik let, prostě roků se tomu musí věnovat, jaké všechny bezpečnostní opatření to musí splňovat, aby byla možná jaksi k použití. Nejdřív jsou to samozřejmě experimenty na tkáňových kulturách, na zvířatech, potom teprve za mnoho let na zdravých dobrovolnících. To si myslím, že jako v tuto chvíli vůbec není na místě. Ta epidemie trvá jenom v měsících a vůbec si to vůbec nedokázal bych si to ani představit, ani dovolit. Ani. Myslím si, že to snad nebylo jenom porozuměno, že pan doktor Konvalinka to snad tak nemyslel, jak to říkal. Tak mám tady další dotaz. Jenom vážení posluchači pro vás, protože dotazů je hrozná spousta, budu brát eventuálně jednu SMS-ku a jeden telefonát. Musím to střídat, abych byl spravedlivý. Hezký večer. Chtěl bych se paní doktorky zeptat, zda se koronavirus nemůže chovat jako herpesvirus, který persistuje v organismu bez problému pro svého hostitele a za určitých okolností se reaktivuje. Děkuji. Pepa z Liberce se ptá. Děkuji za dotaz. Normální koronaviry, naše běžné koronaviry, kterých máme v horních cestách dýchacích množství a způsobují nám sezónní rýmy, to jsou takový ty
ty rýmičky, jak nám teče taková ta, ten sekret serózní, ta šťáva z nosu, jenom nás to hrozně otravuje a trvá to několik dnů, tak jsme skutečně člověk je rezervoárem pro lidské koronaviry, stejně jako kočka je rezervoárem pro kočičí koronaviry a pes pro psí koronaviry a papoušek pro papouščí koronaviry. A vlastně rezervoár znamená, že když se nic neděje, tak v nějakých droboučkých kvantech ten virus dlí v buňce, on je tam schován a tam jako vegetí, jenom tam využívá jako kdyby buněčné systémy té buňky, ale nepoškozuje ji, nic nedělá. To, že vlastně začne ta rýma, tak se pozná tím, že on se začne uvolňovat z té buňky, něco mu dá signál, aby vlastně se začal replikovat a množit a tím, jak on opouští vlastně svoji parazitovanou buňku, tak si vždycky utrhne kus její membrány. Tento koronavirus utrhává jako kdyby z vnitřních membrán, možná by mohl i z té vnější, podobně jako chřipka, a roztrhá ji prostě na kusy a zničí. Mm-hmm. Takže pokud by se stal rezervoárovým, tak bychom ho tady mohli jako kdyby natrvalo mít, ale já si myslím, že tím, jak on má tu vysokánskou replikační schopnost, že nemůže být rezervoárovým v tom pravém slova smyslu, že by někde úplně nenápadně si vegetil. On se prostě projeví. Najednou vznikne nějaký jeho subtyp, nějaký subkmen, který udělá to burácení a tomu člověku, který ten subkmen chytne, tak udělá velký problém nebo prostě životohrožující stav. Takže já prostě věřím, že jako herpes virus je DNA virus, to je takový jako, že inteligentní, úžasný virus, herpetické viry jsou prostě, to je jako kategorie někde úplně jinde. Tady ty koronaviry, to jsou takový prostě ťoťuláci, takový moulíci. Tak já opravdu doufám, že se nestane, že prostě zůstane někde nějaký rezervoár, který by jako mohl být zdrojem vlastně nějakých reinfekcí. Tak děkujeme. Další dotaz máme telefonický. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale. U telefonu je Pepek z Podolí. Zdravím váženou paní doktorku. Dobrý večer. A měl jsem jeden dotaz s otázkou. Paní doktorko, uměla byste si představit při dnešním intenzivním rozvoji různých technologií, že by existovalo něco jako dálkový spouštěč, který by měnil charaktery toho viru, který už je usazen v nakaženém člověku. A s tím souvisí otázka, zdali by tím spouštěčem mohla být třeba nějaká dodatečně implementovaná pseudovakcína. Já děkuji moc za velice krásný pořad. Paní doktorko, před vámi hluboce smekám klobouk, i když klobouky nenosím, protože lidi s ohromnými znalostmi a vzděláním oboru já úplně uctívám. Takže děkuji ještě jednou a chci poslouchat k rádiu. Děkuji, dobrou noc. Dobrou noc. Děkuji. Pokusím se tedy odpovědět. Vlastně na dnešní úrovni znalostí, samozřejmě medicína končí na úrovni, jako kdyby, když jsme na úrovni nukleové kyseliny, tak v diagnostice říkáme, že jsme asi nejhloubš. Ještě může být prostě hmotností spektrometrie, která ještě hloubš. Ale samozřejmě atomové, subatomové a nějaké úplně ještě nižší jako kdyby úrovně samozřejmě v biologii existují, ale nevíme o tom vůbec nic. A nevím, jestli nějaký spouštěč na dálku by to dokázal. Tomu bych se jako kdyby vyhla asi, protože to je takové jako, že teoretizování, že bychom si to mohli někde povídat u vína, jestli něco takového může být. Já se nemám prostě pro to vůbec žádný důkaz, žádnou evidenci, nic, co jsem se za ta léta naučila, co bych kde se viděla, slyšela nebo zažila, takže nevím. A fakt je, že ten virus, který se dostává do buňky, tak on je vlastně úplně odkázán na tu, jaksi, na ten byt, do kterého se nastěhuje, to znamená na buněčné funkce, takže vlastně potřebuje tu buňku k tomu, aby fungoval. Takže nějaké jako kdyby externí stimuly, vlastně to mám jakože v kategorii skutečně konspirací a já se snažím nekonspirovat a držet se vlastně těch fakt, který jako kdyby máme uchopitelných a pozorujeme, takže myslím si, že snad ne a že prostě, že by snad nikdo žádnou vakcínu nějakého bláznivého typu nevyráběl, i když jako všichni se snaží a ti vakcín, co vyrábí, jsou desítky až ke stovkám, takže no nevím, tak teď vás klamu, nevím, neumím na to otázku. Jasný, paní doktorka, další dotaz. Přeji pěkný večer. Paní doktorko, první kritický hlas z lékařské obce patřil MUDr. Václavě Adamíkové, která mi po 14 dnech připomínala trosku.
neodvolala. Třeba špička české chirurgie Pirk se posléze kál. Další kritický hlas byl od senátora doktora profesora Žaloudíka z Brna. Byla jste vystavena nějakým tlakům? Slyšel jsem, že vaše laboratoř byla odříznuta od některých zakázek. Ptá se Bohumír Gruber z Brna. Děkuji za dotaz. No, my jsme na začátku měli trošku problémy vlastně se státem, když jsme začali testovat, protože se ukázalo, že spíš se to jednalo nějakých, jednalo se to spíš ekonomických parametrů vlastně toho testování, protože my žijeme preferenčně cenově, teda ve veterinárním světě, kde jsou ceny jiné než v tom humánním, takže myslím si, že toto byl ten problém, který vlastně byl potom zástupně překryt nějakým IZEM a nějakými věcmi. Naš laboratoř splní úplně všechno, co stát ukládá laboratořím našeho typu, takže my jsme nikde žádnou díru neměli. Tam se prostě to byla taková, jakože považuji to za směšnou událost na začátku, takže to nás na 14 dnů jako kdyby vyklíčovalo z té hry, přičemž předtím jsme normálně pracovali, takže po 14 dnech nás opět zařadili. Děkuji rovněž lidem, že nám jako vlastně s tím pomohli. No a normálně pracujeme, takže vlastně nic jsme jako kdyby nezaregistrovali, že by byl jako nějaký problém kolem naší laboratoře. Takže a ten dotaz, vy jste se ptal... Že paní byla kritická, paní doktorka Adamíková, že na ní tlačili, protože ona tvrdila, že to není chřipečka. A co pan kardiochirurg Pirk, ten potom řekl, že se mýlil. No a pak vyrázení doktora Žaloudíka neznám. No, vlastně na začátku se mnoho lidí vyjadřovalo k tomu, prostě každý, kdo má nějaký hlas, jako kdyby a lidi poslouchají to, co ta kapacita v oboru říká, tak a měl pocit, že by se k tomu měl vyjádřit, tak to udělal. Možná nebylo úplně správné, aby se, bylo to příliš brzo za prvé, protože jsme nikdo ještě nevěděli, jak se ta věc bude tady u nás chovat, nikdo jsme to nikdy nezažili, to není jako žádná infekce, kterou bychom tady viděli opakovaně, to je prostě úplně poprvé s úplně jinými biologickými charakteristikami, takže stalo se, že se lidi vyjádřili, to já bych jim asi, já už bych to nechala jako historii prostě, a u nás se měnili v průběhu toho, jak se vlastně vyvíjel pohled na věc, takže to jsou všechno takové jako drobný hnídy, bych řekla, jako toho, co se dělo, i to, jak nás tady jako mordovali na začátku, všechno to máme v historii, zapomenuto, vše rozpuštěno, vše odpuštěno, a prostě pokračujeme dál, ale měli bychom pokračovat skutečně koordinovaným způsobem a na základě těch věcí, co tu víme, tak už se vyjadřovat nebo prostě komentovat data, fakta, vědět, že prostě některé údaje, které jsme měli nebo máme k dispozici, nemusí být úplně spolehlivá, takže opatrněji a vlastně a v podstatě myslím si, že dobré by bylo už jako trošku uklidnit populaci a takovým jako koordinovaným způsobem se s nima domluvit, co je potřeba dělat. A za mě teda prostě bejt jenom obezřetný a vnímat sebe sama, jestli náhodou nějaká infekce. Protože už to bude teď na úrovni nikoli toho státu, ten dohled, ale myslím si, že už to musí ohlídat ti lidé, cestující do zahraničí, navrátivší se prostě pro nějaké neobvyklé příznaky nějakých onemocnění u sebe. No a myslím si, že potom vlastně už všichni unisono budeme asi říkat velice podobné věci na adresu toho. Další velice zajímavý dotaz. Dobrý večer, paní doktorko, čím se tedy vyléčilo těch 6019 lidí, když na tento virus není údajně lék, ptá se Ivana. Ale to je, to jste, no, takhle paní Ivana se ptá. Vyléčili se sami sebou, vyléčili se prostě, v podstatě viróza, na některé virózy žádnou léčbu nemáme, léčí se pouze symptomaticky a že to teď trochu přeženo, abych odlehčila, tak jako třeba tyto virózy, takové ty katary horních cest dýchacích, koronavirové, ty běžné, no tak ty se léčí postelí, čajem ze slivovicí a aspirínem. A člověk se z toho dostane, takže nepotřebuje žádnou specifickou léčbu. Takže vlastně pokud ten koronavirus představoval ten benigní, nic nedělající, ten beránčí kmen, který tomu člověku udělal jenom ty zlatý oči, no tak trošku prostě pomarodil, nebylo mu úplně dobře, nebo poležel. Někdo měl pocit, že vykašle plíce, ale taky se z toho dostal sám. Prostě zreparoval se ten organismus sám od sebe. Viry vlastně fungují tak, že když
ta damage, jako to poškození, které vlastně udělají, tak je způsobeno tím, že opouštějí tu, většinou je to dáno tím, ale specificky u tohoto koronaviru teda určitě, že opouští tu svoji parazitovanou buňku a roztrhají na kusy. Takže udělá to tkáňové poškození v daném místě, záleží, jak rozsáhlé to poškození je, jaký to má další efekty, jestli na to nasede nějaká další infekce a tak. Ale většina vlastně těch viróz, které máme, tak víte i sama dobře, že vlastně stačí klid na lůžku, čaj a tak a jste z toho venku, takže žádnou speciální léčbu nepotřebujete. Takže těch 6 tisíc nebo i víc, určitě mnohem víc, protože hromada lidí to vůbec nehlásila, ani se to o nich nevědělo, protože nebyli diagnostikovaní, tak to prostě nějak jako rozchodilo, rozleželo, přežilo a je z toho venku. Takže ty čísla, vlastně ten problém toho koronaviru nejsou ty čísla, čísla nestraší. Jako je samozřejmě hrozně moc pozitivně diagnostikovaných a já nevím co, ale pořád ty čísla jsou nízký. Jako to, co já vnímám, že je hrůza toho koronaviru, ta jeho nepredikovatelnost, že nevím, co udělá. Hmm. To je ten problém. Ne ty čísla vlastně nejsou velký. Mnoho lidí ani v naší zemi na to neumřelo. Jsou to prostě nešťastné případy, které vlastně akvirovali, získali ty velice agresivní kmeny. Ale ty čísla jsou vlastně malinký, to by nás nemělo děsit. To, co nás vlastně děsí, je to, a to já doufám, že on sám sebe zmizí, ten virus, ta jeho nepredikovatelnost, že on skutečně může se měnit za pochodu prostě z roucha beránčího do kůže vlčí. Ano. Tak další telefonát. Dobrý večer, teď už můžeme hovořit. Tak slyšíme se, teď už můžete hovořit. Tak pán nehovoří, tak mu další SMSku. Dobrý večer, četl jsem, že v Číně potvrdili lepší imunitu u lidí, kteří přijímali selen a zinek, u nás prodávaný jako tablety selen zinc. Dnes hovořil onkolog Klenér o možnosti použití angiotenzinu 7, který pomáhá ke zvýšené tvorbě lymfocytu T k léčení covidu. Prosím vás o názor, děkuji, Karel Rozehnal. No, ohledně doplňků stravy, tak to nejsem ani trochu specialista na to, takže selen, zinek jsou samozřejmě mikroprvky, které jsou důležité pro správný metabolismus, ale kolik je toho potřeba a tak to vědí asi nutriční specialisté, odborníci, tam já vůbec svoji úlohu nevidím, neumím to okomentovat. A ohledně vlastně podpory buněčné imunity, pan profesor Klenér má zcela zajistě svatou pravdu, je to ano, přesně, co říká, vlastně virové a třeba mykotické infekce, které třeba jdou ruka v ruce, mykotické infekce jsme často vídali u pacientů po covidové pneumonii, tak virus je jako kdyby cílem té buněčné imunity. A je to té lymfocyty zprostředkovaná imunita. Takže každá podpora té buněčné lymfocytární odpovědi, no té lymfocytární populace je ta, která odpovídá za odpověď s virem, takže nějaká i nespecifická podpora, modulace imunitního systému je určitě dobrá. Vlastně to, co vlastně i lékaři viděli, že problém samozřejmě u těch pacientů, kteří skončili na ventilátorech nebo nedej Bůh na to, nebo na ECMU, nebo na to zemřeli na to onemocnění, bylo samozřejmě to těžké postižení plic a případně nějaké nasedající sekundární bakteriální nebo houbové infekce, ale bylo to prostě úplně jakože rozsekání imunitního systému na kusy a prostě obrovská cytokinová bouře, zbláznění, prostě úplně hurikán v imunitním systému, takže vlastně a to potom jako kdyby ty pacienty zabíjelo, to bylo jako nezvládnutí vlastně, takže používali se třeba inhibitory interleukinu 6 v některých případech, prostě pozastavit tu cytokinovou bouři, takže imunitní systém byl vlastně jako jedním, jako kdyby je to jeden z velkých hráčů, který vlastně toho pacient, který rozhodoval o tom, jestli ten pacient prostě přežije a v jakém stavu, prostě co se mu přihodí, že to nebyla jenom ta pneumonitída tím virem, ale tyto následné, neuvěřitelné, neočekávané, jak se události stran imunitního systému. No. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. No, dobrý večer. Můžete hovořit. Já bych se chtěl, paní doktorky bych se chtěl zeptat, jestli byste proti tomu sérejtu dala očkovat nějakým jiným sérejtem. Pokud jste se o tu náhodu bavili, tak se omlouvám, já jsem se dostal vysílání před pár minutama. A ještě takovou technickou, paní doktorka, je strašně špatně slyšet, jak na vašem rádiu, tak i na YouTube. Jste na něco dělal. Ne, tak si přešoupněte vysílání na druhý kanál. Máte tam dva kanály,
najednou to je slyšet líp, tak si ho tam přehoďte a budete to slyšet dobře. Díky. Tak no, a my jsme se o té otázky, my jsme se už o tom bavili, že se s tím... Já jsem mi trošku špatně právě slyšela. No, jestli jsme se už nebavili o tom, že jestli by se nedalo něčím proti tomu očkovat, ale o tom jsme se bavili v první hodině, pán říkal, že přišel pozdě, takže jdeme na další otázku. Máme jich tady hrozně moc, to ani nestihneme. Hezký večer, pane Vladimíre, a vážená paní doktorko, chci poděkovat za skvělý pořad a perfektní informace a osobně vás chci, paní doktorko, pozdravit. Otázku nemám, vše podstatné jste již řekla v první části tohoto pořadu. Přeji mnoho úspěchů ve vaší práci a budu doufat, že vás na Svobodném rádiu uslyšíme i nadále. S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Tak to bylo poděkování vám, paní doktorko. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, a zdravím vašeho skvělého hosta, paní doktorku Pekovou. Mám na ní jenom krátký dotaz. Jak funguje dezinfekce ozónem proti koronaviru i výrobníkem v infrasauně? Děkuji, Pavel. No, ozón je vlastně látka, která se používá pro vlastně sterilizaci prostředí, kde se pracuje s mikrobiálními agens, takže třeba my v laboratoři, jak máme laminární boxy, biohazard boxy, tak ty se sterilizují se ty, to naše pracoviště pomocí UV záření, jak přímé UV záření, tak ozónu, který vlastně při tom UV záření vzniká, a ozón je vlastně silně jako kdyby reaktivní látka, je to kyslík trojmocný a vlastně ten likviduje buněčné membrány a likviduje prostě proteiny, takže ozon je úplně báječná jaksi dezinfekční látka. Akorát má ten nežádoucí efekt, že pokud se třeba někde vystaví člověk vysoké koncentraci ozonu, tak ono to má potom samozřejmě negativní vliv i na jeho epitel dýchacích cest. Můžou potom škrábat v krku, v nose, prostě v průduškách, protože ten ozon polikviduje nejenom virus, ale i vlastně tkáně. Takže ozon je jakože vynikající, ale pozor, je potřeba vždycky třeba v laboratoři, když sterilizujeme prostředí, tak když se člověk ráno vrátí, tak nejdřív vyvětrá od toho ozonu, aby vlastně si nepoškodil dýchací cesty vdechováním toho ozonu, takže je to jakože super věc. Virus určitě na virus funguje, ale nezapomínat na to, že vysoká koncentrace ozonu může poškodit epitel vašich dýchacích cest, spojivku oční a podobně rovněž. Tak teď zase telefonát. Dobrý večer. Můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapal, Jirka z Varu. Zdravím paní doktorku. Chtěl jsem říct svůj příběh. Pane Jirko, prosím vás, na příběhy, na otázku. Tady já mám tady okolo 50 dotazů, tak prosím vás, velice krátce jenom otázku, jestli můžu poprosit. Je možné, že roku 2018 na podzim už byl znám koronavirus, o kterém se zrovna bavíme. Já ano. Jsem tohle tu infekci zažil a neměl jsem žádnou teplotu, měl jsem oteklý plíce, vykašlával jsem bílý kusy velikosti zubu a rok jsem se s tím trápil. Používal jsem Ibalgin, abych vůbec mohl spát třeba. A dostal to ode mě pejsek, který se už přes rok s tím trápí. Tak dobře, děkujeme. Děkuji, budu poslouchat. Naschledanou. No, tak myslím, že jsme si vlastně řekli, že jako ten přenos člověka na zvíře je velice nepravděpodobný. Považujeme v tuto chvíli za neexistující, než se nám potvrdí, že něco takového skutečně může být. A co se týče jako kdyby nástupu té epidemie dřív, než třeba v tom březnu tady u nás, jak jsme to začali monitorovat, nelze vyloučit variantu, že ten virus tady byl už dřív, nějaká jeho nulová verze benigní třeba, která nedělala příliš potíží, protože vlastně to, co způsobilo to obří, tu lavinu, co se vlastně všechno stalo ve světě, se stalo až, když jsme začali vidět případy, že lidi začali vlastně na tu věc umírat. A nelze vyloučit, že, protože v přírodě to tak je, že takový virus tady klidně s náma mohl být, ale mohly to být prostě varianty, ty benigní, ty
ty beránkovský, které nikomu nic nedělali, nebo dělali nějaké jiné potíže, nebo prostě nějaké potíže, ale ne takové, aby skončil v nemocnici na to, že aby na to umřel. A vlastně mnoho lidí si stěžovalo a vzpomnělo si na nějaké období, možná listopad, prosinec minulého roku, že měli takovou těžkou chřipku a hrozný kašel a že to trvalo 14 dnů a 3 neděle, že to ještě nezažili. Já se domnívám, že nelze vyloučit i variantu, že to tady bylo dřív, ale neměli jsme ty diagnostika, aby jsme to začali měřit. My jsme vlastně měli diagnostika dostupný až někde na konci ledna, když jsme viděli, že z Wuhanu se to prostě dramaticky šíří sem, no a, ale skutečně se lidi začali vyšetřovat až v březnu, takže vlastně do té doby nám mohla hromada věcí uniknout a klidně to tam tady vlastně mohlo být s náma už delší dobu. Nelze to určitě vyloučit. Takže jdeme na další dotaz. Moc zdravím a děkuji za skvělý pořad. Viděla jsem rozhovor s doktorkou Mikovičovou o epidemii chronických chorob. Za zveřejnění v USA byla vězněná. Co je na tom pravdy? Ptá se i vás z Moravy. Tak. Nevím, já jsem to viděl vlastně, vím, že takové jaksi koluje, ale neviděla jsem ho, protože mám tak strašně práce, že se to prostě nestačilo najít tu hodinu na to, abych si to poslechla, neumím na to odpovědět. Já taky jsem to neviděl. Dobrý večer, měl bych ještě jednu otázku. Pokud je to skutečně laboratorní únik, dá se z přečtené genetické informace zrekonstruovat, oč se asi v té laboratoři pokoušeli, jaký byl jejich záměr s tím virem? Díky, Vicky. No, pokud by to byl laboratorní únik, řekněme blíže nespecifický, tak bych to radši tak bych to jako nazvala. Tak pokud se týče vlastně té pěstčerou netranslatované oblasti, která je tak unikátní, tak pokud byla vykonstruovaná, tak varianta, kterou já si představuju, proč to, jako to se dá udělat genovým inženýrstvím. Vlastně dnes není vůbec žádný, genové inženýrství je přenádherný obor, já jsem v něm strávila léta letoucí, když mě štěstí a zdraví dovolí, zase se tam do toho vrátím, je to prostě super. A je to, jak si člověk jako pořád má pocit, že by něco měl vylepšovat a měnit a tak. A ty nástroje umožní, jako vlastně ten genom toho viru není až tak velký. Dneska dokážeme si nechat nasyntetizovat uměle celé obrovské kusy, dlouhatánské kusy DNA nebo RNA, to už je možné. My třeba diagnosticky, když připravujeme nové testy pro mikroby, no tak si je jako necháváme synteticky vyrábět. Jako řeknu, tady napíšu sekvenci, takhle mě to uvařte, takzvaně v úvozovkách, a oni to takhle nasyntetizují, takhle to uvaří. Takže vlastně není jako žádný problém vytvořit, nechat si nasyntetizovat sekvenci, která má tu sekvenci, to pořadí písmeny, jak vy řeknete. Ne jak řekl pán Bůh nebo příroda, nebo už kdo to byl, evoluce, nebo jak komu to sedí, ale jak vy řeknete, chci, aby to bylo takhle. ATG, CCC, ATT, TGC a takhle to prostě napíšu tu sekvenci a takhle mě to nějaký prostě výrobce oligonukleotidů nasyntetizuje. Takže já, když bych třeba chtěla dělat koronavirus, se kterým pracuju a prostě mi koronavirus rozčiluje, že se mě špatně dostává do buněk, protože koronavirus je línej, špatně, když i člověk si přečte nějakou virologickou učebnici, tam u těch stezků na jeho lenost vlastně při infekci cílových buněk narazí tolikrát a chtěla bych, aby mě ty cílové buňky infikovala rychleji a lépe, aby se mě líp pracovala, abych prostě ty výsledky získala. No tak dělám to tak, že mu zvýším tu infekci. A to, že mu zvýším infekci, to dělám tak, že mu zrychlím replikaci, protože čím víc kopií mu vyrobím, tak tím větší je to infekční dávka. Pokud je to chybující RNA genom, tak s tou rychlejší replikací umožní, že budou vznikat různé mutace a pak se mi to do té buňky dostane. Takže já doufám, že to prostě někdo udělal, protože potřeboval s tím pracovat a špatně se mu to do těch buněk dostávalo. Tak proto vyměnil last pěstčerou u TR za tu novou syntetickou. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Zase nás někdo poslouchá z rádia a ne z telefonu, takže vypínám telefon a jdu na další dotaz. Dobrý den, děkuji za výbornou diskuzi. Zdravím, paní doktorko. Jak reaguje koronavirus na UV záření, to jsme mluvili. Je koronavirus zaměnitelný při ekosomy, jejich zvýšená produkce v těle se mimo jiné připisuje milimetrovému spektru síti 5G, tak co na to říkáte? Děkuji, Dan z Olomouce.
Tak na to opět neříkám nic. To mám opět v kategorii konspiračních teorií, vlastně vliv nějakého záření na buňku. Ani není moje specializace na to, že tady těch různých záření v různých vlnových délkách, tak na to neumím nijak odpovědět. Tak a teďka tady je dotaz. Na to byste odpovědět bys měla a věděla. Dobrý večer, děkuji za skvělého hosta. A to má pravdu. Pan dotazující, paní doktorku Pekovou, nedá mi to a dovolím se zeptat na názor k teorii pana Calábka o Antabusu, který prý je schopen za jistých okolností poprat se s COVID-19. Tato informace proběhla totiž na poměrně prestižní půdě. Děkuji. Ptá se Marian K. ze Severní Moravy. No tak na toto zase nebudu umět odpovědět a naštěstí, protože to znamená, že s Antabusem nemám žádné zkušenosti, to znamená, že nepiju až tolik, že bych ho musela užívat, abych se léčila z alkoholismu. Tak nevím, prostě ne. Na začátku bylo strašně moc různých, jako, a to podle mého souvisí s tím, jaký zmatek, chaos. Jako dobrý večer, slyšíme se. Vydržte chvilku, až paní doktorka domluví. Prosím, paní doktorka. Jak se všichni strašně, prostě došlo k hroznému zmatku, lidi se báli, takže chtěli pít savo a já nevím prostě co všechno možného. Nevím, možná Antabus funguje, neznám molekulární mechanismus, ale ani teda rozhodně asi by, možná kdyby se člověk léčil tím čajem ze slivovicí, dal si k tomu ten Antabus, tak by bylo fest špatně druhý den. Nevím, sranduju, ale nemám na to jako vůbec žádný názor, nevím, omlouvám se. Tak tam telefonát, teďka můžeme hovořit. Dobrý večer. A děkuji, dobrý večer. Tam Jiří Neuberg, dobrý večer pane Kapal, dobrý večer paní doktorku. Mám otázku, která je teda mimo téma, ale vztahuje se k... Pane Neubergu, jestli je to mimo téma, tak je mi líto. Já se omlouvám, ale protože tady máme tolik otázek, tak mimo témata nebudu dovolovat otázky a diskuze. Dobrý večer, pane Kapale. Mohl byste se prosím paní doktorky zeptat, jestli chrání štít bez roušky, ptá se Anna. No, štít samozřejmě chrání proti těm největším dělovým koulím, který někdo vyprskne, takže třeba když se odebírá biologický materiál pacientům, když se vlastně odebírají stěry z dýchacích cest, z nosohltanu a z nosu, když se dělá odběr na SARS-CoV-2, tak vlastně ten, kdo odebírá, má štít, potom samozřejmě má respirátor trojkové třídy pro svoji bezpečnost, a ten štít je naprosto nutný právě proti těm velkým dělovým koulím, že když se někomu vrtne v nose až tak daleko, že mu to jako fest nepříjemné, tak lidi častokrát zaprskají, zakašlou a podobně reflexně. Takže vlastně určitě štít je skvělý, ale aerosol a nanopartikule samozřejmě zajedou i za něj, takže ten chrání proti těm největším dělovým koulím, ale je teda aspoň u toho personálu, toho prvního kontaktu je totálně důležitý. Dobrý večer, další otázka. Ráda bych se paní doktorky zeptala na její názor ohledně pobytu dětí a učitelek v mateřských školách bez roušek. Ministerstvo školství vydalo manuál, kde děti a učitelky roušky nosit nemusí. Děkuji za odpověď, s pozdravem Jiřina Čapková. Děkuji za dotaz. No vlastně, co se týče dětí, tak patrně to nebude žádná náhoda, protože to je celosvětový fenomén, že vlastně malé předškolní děti jsou proti covidu imunní. Prostě může se stát, samozřejmě to neznamená, že do nich nemůže, jako, že na ně to nemůže nikdo prsknout, to zcela jistě někdo na ně prsknout může, ale nemá ten virus patrně kapacitu vstoupit do jejich buněk dýchacího systému, dýchacích cest. Ta moje teorie zatím je, že mají ty svoje prostě původní koronaviry, jak jsou tak prolezlí ty dětské, jak jim furt tečou ty nudle. A vlastně ten benigní koronavirus, který se schová a je jako kdyby v rezervoáru u nich schován, tak neumožní vstup tomu agresivnějšímu kmenu. Tomu se říká fenomén exkluze superinfekce. To ve virologii virů právě těch SS jednořetězcových RNA s pozitivních polaritou rozeznáme takový fenomén. Takže myslím si, že je to skutečně jako obecně přijímané a všichni to vidí, že dětí se COVID netýká. Takže není důvod, aby nosili roušky, protože na jejich sliznicích se ten virus nemůže pomnožit, protože oni na to neodpovídají. Tím pádem učitelky jsou rovněž vlastně v bezpečí. No a rovněž si neumím představit, jako nějaké mrně má prostě na puse tady. Dobrý den, pane Kapale, jsem hovořil, tak ten...
A oni prostě děti nejsou ještě v nějakém věku úplně disciplinované a skutečně netýká se jich to. A vlastně tím, že se to v nich nemůže ani pomnožit, tak oni nemůže být ani zdrojem nebo prostě rizikem ani pro své rodiče, že by to v nějaké efektivní dávce, domnívám se, prostě přinesli domů. Takže to, že malé děti, předškolní děti a učitelky jsou jako kdyby bez těch roušek umožněny, tak si myslím, že to je dobře. Tak já jenom upozorňuji pro posluchače. Když vezmu telefon, tak poslouchejte, dokud vás nevyzvu. Já to tady říkám 6 let, protože já beru telefon a paní doktorka ještě hovoří, nebo jakýkoliv náš host. Až vás vyzvu, hovořte. Jinak vás budu vypínat. Tak tady v první řadě vám chce pan posluchač z Jižních Moravy poděkovat za skvělý pořád a za vaše vědomosti. A už když se uvidíte, kdy budete v televizi, a tady do otázku. Jestli se může stát, že by byl nachlazený a testy by mu řekly, že má COVID-19 a o něho neměl? To je jedna otázka. A druhá otázka, kterou část toho koronaviru vlastně ty testy detekují a jaká je záruka, že zjistí ten správný koronavirus a ne ten, co může za to nachlazení? A druhá otázka, proč se mluví o pandemii, která u nás řádí, když výše počtu nakažených na 100 000 obyvatel se v žádném případě nepřiblížila k odpovídajícímu počtu podle epidemiologických směrnic. Děkuji za reakci, posluchač Vláďa z Jižních Moravy. Děkuji za dotaz. Vlastně falešně pozitivní nálezy, totiž na trhu je takové množství, především prostě z té východní části, jako kdyby se to sem dostává. Když opomineme rychlotesty, které jsou nepřesné, tak i PCR testy, bohužel, řada z nich je nepřesných. A prostě řada z nich dokonce i deteguje koronaviry, které nejsou SARS-CoV-2, ale jsou to běžné koronaviry, které se vyskytují tady v populaci, takže falešně pozitivní nálezy jsou možné. A když někdo třeba reportuje nález jenom jako pozitivní a negativní, a třeba pozitivita je jiná, když těch kopií, těch těliček toho viru je 10 na 6 milion nebo 10 na 7, 10 milionů na mililitr, a jiná, když je to pár těliček toho viru, ale pořád řeknu, že je to pozitivní, tak pozitivní nález, prostě nemělo by se to reportovat jenom jako ano, ne, ale i pokud ano, pokud pozitivní, tak jak moc, a to taky jako kdyby odpovídá potom, jestli to jak si sedí s tou klinikou toho pacienta. Ale bohužel skutečně jako řada diagnostických souprav, které se dostaly sem na trh, není úplně specifických a řada laboratoří s tím bojuje, takže mohlo se stát tady tím smolíkem, že někdo vás testoval a třeba vás prohlásil za pozitivního a COVID to nebyl. Ale věřím, že prostě těchto nepřesných souprav, že už jako se už prostě, že se na to přišlo a že se už používat nebudou. No a ohledně té pandemie, samozřejmě jako aby pandemie znamená, že to prostě zachvátí celý svět, má to k sobě samozřejmě nějaký čísla, ale toto minimálně zachvátilo celý svět. Ty čísla, jak jsem říkala, nejsou tak vysoký. To, jako to není to strašlivý. To strašlivý je vlastně ta variabilita toho viru a nepredikovatelnost. Ale to, že to zachvátilo celý svět, tak to už jako kdyby háže do té kategorie prostě pandemických událostí, protože je to pan globální věc. A tak toto vysvětovalo i WHO, Světová zdravotnická organizace, která tu pandemii vyhlásila a upozornila až po nějakém čase, že se nejedná o počet, ale o rozsah, myslím, globální. Takže proto se tomu o tom říká jako pandemie. Tak další dotaz. Dobrý večer, děkuji za skvělého hosta a vynikající rozhovor. Vidíte, paní doktorko, jste skvělá. Chtěla bych paní doktorce popřát hodně sil a úspěchů. Dotaz nemám, pouze toto poděkování. S pozdravem, Dagmar. Děkuji. Takže to byl jenom poděkování. Teď tady mám. Dobrý večer, trošku odlehčení. Paní doktorko, je pravdou, že kuřáci umírají na COVID v daleko menší míře než nekuřáci? Děkuji za odpověď. Moravák René.
No, Moravák by přece neměl řešit kouření, ale víno. Tak nevím, co to je za dotaz. No jo, někde se prostě prosáklo, že jako ten, kdo kouří, že se nějak pozorovalo, že má míň těch jako covido, že ti jedinci mají míň těch covidových událostí. Nevím. Rozhodně, protože jsem lékař, tak mám jako šířit prostě všechny dobré myšlenky u našich pacientů a víme, že kouření je škodlivé, takže určitě bych nikoho nenabádala k tomu, aby se léčil, aby léčil nebo preventoval covid tím, že si dá celou krabičku cigaret, ale zase myslím si, že když někomu se jakože uleví, když si to jedno cíčko dá, a vlastně strašně důležité v medicíně je to, jak se cítím psychicky, tak jedno cigárko si klidně dejte, zažeňte tím covida, udělá vám to dobře na těle i na duši, ale neléčíte celou krabičkou, to teda musím říct jako lékař, že proti krabičce bojuju, ale jedno cigárko pro nějakou mentální pohodu si klidně dát, ale jestli to toho covida zabije, tak to nemám na to žádná data. On, Moravák René, vycházel z článku, který jsem také četl. Vydal to francouzský nějaký lékař, který tam pracoval na tom s těmi nakaženými a říkal, že nikdy neměli, že je zajímavé, že nikdy nebyl ten mrtvý u nich na té klinice kuřákem. Vždycky umírali na komplikace s covidem nekuřáci. No a to se dostalo do Spojených států a tam se začali vykupovat nikotinové ty náplastě a i ve Francii, aby do sebe lidi dostali nikotin, protože si mysleli, že to zabraňuje tomu ten nikotin. Tak nevím, uvidíme. No, uvidíme. No, ale zase to ukazuje na to, jaký je zmatek, prostě zmatek v lidských hlavách ohledně toho, nedostatek informací prostě a pak už lidi už skutečně zkoumají všechno možné. Možný, ano. No a toto je jako podle mýho jako jeden z těch. Ano, ano, ano. Tak ještě další dotaz. Zdali, že nic neslyšel pan René, nic o klasické chřipce, kterou překryl covid. Byla tady vůbec a jaký je rozdíl v úmrtnosti mezi nakaženými, mezi obyčejnou chřipkou a koronavirovou, nebo koronavirem, a ptá se Moravák René. No vlastně toto je hrozně zajímavý dotaz, protože ten covid, takhle chřipka a influenza, to je ta, které se tak jako obáváme, jsem jako nabádala k tomu očkování, že se opravdu domnívám, že ta očkovací látka není nebezpečná. Tak ten, ta influenza A se tady v sezóně objevuje nějak třeba listopad, prosinec na podzim. Takže ono se to jako kdyby minulo, ono se to prostě minulo. Ta influenza A je podzim a ten covid jsme tady začali, ale detekovat, pozor, detekovat v březnu. Což ovšem neznamená, že tady nebyl už i předtím, jak si vlastně množství lidí stěžuje nebo stěžovalo, že jako to, co zažili v listopadu, v prosinci loňského roku nebo kolem Vánoc, že to bylo peklo, že to ještě takovej kašel neměli, že to bylo ukrutné. Takže je možné, že došlo ke koexistenci prostě už jako kdyby covidu tenkrát. Ale my jsme neměli ty nástroje, my jsme nikoho nenapadlo to detekovat, ani jsme to tady prostě neměli tu diagnostiku. Takže můžeme se jenom domnívat, že nelze vyloučit koexistenci, proč my jsme to vyloučovali. Oni jsou to různé viry, takže fenomén exkluze superinfekce určitě nefunguje. Prostě pokud do buňky vnikne virus chřipky, to je úplně jiný virus, to je ortomyxovirus, klidně tam může vniknout i koronavirus, to je jiná kategorie virů, takže tam nějaká jako kdyby kompetice mezi těma virama, to by člověk neočekával. Takže myslím si, že možná ty trable, které jsme tady jako kdyby mohli vidět, tak mohla být klidně i kombinace tady těch obou dvou. No, to si můžu představit. Paní doktorko, osobní zkušenost. Já jsem takovou chřipku dostal. Já většinou ty chřipky mívám po celý život lehčí průběh. Tentokrát mě to zkrátilo s velmi rychlým nástupem do postele a to já nevydržím ležet a musel jsem tam, že mi bylo zle. Kašel takový, že mi opravdu jsem myslel, že se udusím a takovouhle chřipku jsem ještě neměl. A můj přítel, velmi dobrý, no, řekl bych nejlepší kamarád, lékař, mi poslal Tamiflu. A já jsem to začal brát tak, jak mi to předepsal a ono mi to za 2 dny polevilo a za 3 dny mi bylo už dobře. Je možné, že ta chřipka, co jsem měl, že na to fungoval ten lék, který tady byl na něco jiného, ten Tamiflu?
No, Tamiflu je lék na chřipku A, takže to vám pan kolega lékař poslal správně, akorát je potřeba ho podat ještě vlastně hned, jak začnou, nebo i před, jako i preventivně, nebo úplně na začátku, jako nejpozději na začátku toho onemocnění, aby to zabral. Takže Tamiflu je vlastně lék proti influenza A, takže to vám poslal prostě specifickou léčbu chřipky A, to je ta, která se vlastně očekávala jako kdyby sezóně. No a jestli k tomu ještě prostě jste mohl jako být někdo z těch prvních, kdo třeba měl i k tomu případně, opravdu se domnívám, že to nelze vyloučit. Nelze, ano. Těch dvou vlastně na podzim minulého, nebo kolem Vánoc minulého roku, ale tam zachránila před tou chřipajznou, která je opravdu hrozná, takže až budete mít chvilku, nechte se nabodnout někdy prostě před tou další, která bude přicházet. Věnujte tomu chvilenku a to totiž prostě, když je člověk očkován proti chřipce a nechytne tu chřipku, tak je super, že nemá tak hrubě řečeno vymydlený ten dýchací epitel od té chřipky, protože chřipka, když vlastně opouští virus chřipky, když opouští tu cílovou buňku, tak ji roztrhá na kusy, protože bere membránu tu venkovní, ten její plášť té buňky. Takže když je to úplně takhle rozsekaný a ještě tam budou nějaké ostrůvky zdravé tkáně a přijde koronavirus a ten to ještě doníčí, no tak to už je podle mýho vlastně jakože hrozná spoušť. Tak aspoň proti té chřipce by bylo jako, i kdyby ten koronavirus se zmizel, tak na tu chřipku zkuste to zvážit, že byste se nechali nabodnout. Tak teďka další dotaz. Paní Anna se ptá, zdali se dá respirátor dezinfikovat UV zářením? No, nejsem žádný odborník na respirátory, mnoho lidí se na to ptalo. Prostě respirátor se dá určitě dezinfikovat čímkoliv, co neničí tu jakoby nanostrukturu toho respirátoru a všechny ty jemné membránky, které jsou tam, ale to je technický dotaz a to já neumím zodpovědět. Tak a tady jenom poslední dotaz od naší posluchačky Ježišmarja Aleny z Bruntálska, jestli náhodou není možné, že by ústní a nosní sliznice kuřáka tomu koronaviru, tomu covidu nechutnala. No, jako když si prostě kuřák dá cigára, to je jako strašný dech potom, tak já bych se tomu koronaviru ani nedivila. No, nevím, prostě nevím, co zatím je, jako pokud zatím je nějaký fenomén, jestli, já vlastně nevím, je to nějaké pozorování, vlastně každé pozorování je cenné, ale nemáme proto nějaké jakože vysvětlení rozumné, takže zůstává to jenom na úrovni pozorování. Tak a protože máme 21. hodinu, poslední dotaz, který nám poslal posluchač Jaroslav ze středních Čech. Dobrý večer, paní doktorko, jste skvělá. Takhle mi to málo kdo vysvětlil, řekl bych, že nikdo. Můj dotaz je velice jednoduchý. Jak dlouho čekáte, že bude opatření té karanténní ještě trvat? Kdy se to naprosto rozvolní, abychom ani nemuseli nosit roušky do obchodů? Jaroslav ze středních Čech. No, děkuji za dotaz a děkuji za podporu. No, domnívám se, že prostě první a nejdůležitější je, žádná nemocnice nesmí přijímat prostě pacienta s covidovou pneumonií, protože to vždycky rozpoutá jako mediální hrozný veletoče a všichni se zase děsej, že zase to tady máme a podobně. Toto je jakože absolutně nejdůležitější věc. Zprávy mám, že tady třeba aspoň z našeho okolí z Prahy prostě už jako kdyby jednotky intenzivní péče nepřijímají, už nejsou prostě pacienti, kteří by měli covidovou pneumonii a vyžadovali by vlastně tady ten intenzivní zákrok, takže z mého pohledu je klid, je prostě jakože je už klid. Takže jakmile přestanou i laboratoře hlásit nějakou kontinuální záchytnost pozitivních pacientů, zase je potřeba skrutinizovat ty metody, jestli náhodou to nejsou nějaké falešně pozitivní nálezy, prostě v jakých kvantitách, v jakých, teď řeknu to jako kdyby čínsky, ale jaké CT číslo, prostě podle toho se pozná ta kvantita, ta pozitivita má, jako jestli nemůže se jednat o nějakou falešně pozitivní jako kdyby událost, tak když laboratoře přestanou hlásit vlastně pozitivní nálezy, vyčistí se to, tak potom si myslím, že se můžou rozvolnit vlastně ty přísné opatření, ale s tím, že prostě opravdu, zase to opakuju, prosila bych velice všechny lidi tady v této zemi, protože chráníme sice celý svět, ale především svoje triko, svůj kabár a svoji zemi,
tak když vám bude divně, vrátíte se z nějaké exponované oblasti, prostě neignorovat to, nemávnu nad tím rukou a hodit si jaksi na seznam možných příčin COVID jako první, hotovo, prostě to je jako jedno, že to nebude. Radši prostě počítat s tím, že jsem chytil někde COVIDa, nechat se vyšetřit a případně to odležet. Prostě aby se nám nestalo, že si zase odněkud natáháme sem nějak nepozorovaně a pak budeme řešit nějaké nepříjemnosti. Takže a říkám, zase opakuju, všichni ti lidé, co jsme tady viděli z ulice a viděli jsme jich teda množství a ti, co jsem to komentovali jako stav velikánské divnosti, že to ještě, že to bylo prostě každý to rozeznával, že to ještě nezažil, takže pokud vám bude divně nad rámec běžné divnosti, tak prosím, věnujte tomu pozornost a myslím si, že potom musí se všechno uklidnit. Nikdo nesmí umírat, nesmí se přijímat pacienti do nemocnic a potom vlastně i stát si dovolí a i nebude čelit jako nějakému tlaku, kritice a podobně, rozvolní vlastně ta opatření a umožní normálnější život a třeba i návrat k normálu. Paní doktorko, já vám moc krát děkuji, že jste si na nás udělala čas a děkuji. Mám takový jeden dotaz, až pomine ten nával vaší práce, když pochybuju, že by pominuli někdy v budoucnu, tak já bych se dovolil ozvat a já bych si s vámi hrozně rád popovídal nejenom o koronaviru, jestli budeme to nějaký hodnocení, ale hlavně o tom celoplošném očkování. Vás, na váš názor by mě moc zajímal, tak jestli byste s tím souhlasila někdy za měsíc a tak dále, to se domluvíme, že bychom si mohli takhle popovídat o tomhletom. No, za měsíc asi ještě nebudeme mít, prostě ještě nebudeme z toho jakože úplně venku, ale očkování teda není, to je doména vakcinologů a epidemiologů, což není jako moje odbornost, ale ráda si budu sama povídat, je to hrozně příjemné. Děkuju, velmi příjemné i s vámi. Jsem rád, že jsme si popovídali, přeji vám ve vaší práci, velice záslužné práci, hodně a hodně úspěchů. Přeju vám, abyste měli co nejmíň infikovaných a jinak vám přeji pro dnešek dobrý večer a děkuji. Mnohokrát děkuji, dobrou noc všem a děkuji. Děkuji všem posluchačům a přeji hodně zdraví. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s hostem, který byl opravdu skvělý a bylo to velice poučné a zajímavé povídání. Já se s vámi ze studia Beta také loučím a připustíme si teď na závěr písničku od Karla Gotto. Když byl kluk, tak ten svět byl nějaký lepší, já ve svém věku už to říkám taky. A pak předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.